Tak, dobrý večer. Díky, že jste si všichni udělali čas a přišli. Já se hnedka na začátek pokusím o takovou svoji tradiční vsuvku, a to je pokus zdecimovat vaše množství. Takže nejdřív vám řeknu pár věcí, které jsou opravdu pravdivé, není to žádná falešná skromnost. Já nejsem žádný expert na Lisabon, nevím o něm skoro nic, portugalsky v zásadě neumím ani slovo. Myslím si, že na naprostou většinu vašich případných otázek nebudu znát odpověď. A v podstatě to bude taková jako volná jízda takových určitých střípků prostě z toho našeho pobytu tam a do jisté míry to bude ovlivněný, nebo podobně jako před rokem, a asi se trochu podíváme na město optikou dneska už kluka, který má 3,5 roku, loni měl 2,5 roku, takže teď už je takový samostatnější, nechtěl si vymluvit, že bude doma, říkal, že bude taky dneska něco přednášet, tak uvidíme. Já myslím, že vy to tady snad jakž tak zvládnete, myslím si, že ten záznam bude naprosto nekoukatelný, o tom jsem přesvědčený teda. A já taky proto dlouhodobě já jsem jako dost velký odpůrce různých streamů a videí a podobných záznamů z přednášek. Všechna čest klukům, kteří to dělají, určitě to dělají dobře, ale já myslím, že se to dělat nemá. Jo. A vždycky, když se někdo ptá, jestli jako bude záznam, tak mám chuť říct, že bohužel asi jo, ale jako bylo by teda lepší, kdyby nebyl. Vlastně si myslím, že když vás to nějak zajímá, tak se na to přijdete podívat a když vás to nezajímá, tak nepřijdete a vůbec o nic nepřijdete. Že? Takže takhle. Tak je to spousta fotek, to je taková moje tradiční bolest, takže to pojede hodně rychle. Kdybyste náhodou se chtěli k něčemu vrátit, tak na mě musíte zavolat, zamávat a já se pak vrátím, jinak prostě pojedu, jak to půjde. A jestli vám bude připadat, že to je fakt taková směs a mix naprosto nezajímavých a nedůležitých věcí a že přednášející objevuje Ameriku a že už to všichni vědí, tak ten pocit máte správně. Jo. Takže tím jenom se nenechte znervoznit, opravdu to tak bude. Jo. O tom jsem přesvědčený. Tak. Vyzkoušíme, nemám zmáčknout escape, tak tohle je první fotka, kterou jsem udělal na cestě, ta zatažená mříž nás zachránila od nákupu toho krtka, si myslím. Toho jsem se dost bál a jako poměrně, Filip je dost tvrdohlavý, to ještě asi uvidíte, dost těžko by se mu to vymlouvalo a teda to by bylo extra zavazadlo, no. Tak to bylo dobrý, mříž nám pomohla. Tady jsme, už přijíždíme do Lisabonu, takže jako já jsem strávil následující měsíc a půl ve službách tady malého faraona a myslím si, že to tady už je jako částečně naznačený a potom se to bude ukazovat dál. Nasedli jsme do taxíku, taxíkem jsme dojeli do centra, je to bezvadně zorganizovaný a policie vlastně vás sadí do takových jednotlivých front, takže tomu v podstatě nemůžete uniknout, kdybyste chtěli jet nějakým jiným dopravním prostředkem, tak je to dost těžký, ale na rozdíl od nás to pak stojí třeba 7 euro nebo něco takového a opravdu vás to doveze do cíle. My jsme vystoupili tady jsme byli ubytováni následující týden v jednom z těch domů, relativně v centru, v domě číslo 41, a já jsem okamžitě věděl, že to bude dobrý, že jako takhle já si představuju ulici, za mě dobrá šívka akorát, jo, jako vlastně, a takový prostě intenzivní. Ty chodníky, ty mi trošku naznačily, že za stolik místa tam nebude, jako na to chození s Filipem, a to tak skutečně bylo. Mimochodem, měl jsem takový tendence to porovnávat s Barcelonou, protože to byl náš loňský pobyt a možná, že to v průběhu dneška párkrát udělám. A mě až chvíli mi trvalo, že to srovnání bude dost obtížný, protože Barcelona je v tomhle úplně jako naprostá špička na celém světě. Takže jako jakýkoliv srovnání s Barcelonou je pro jakýkoliv město, myslím, dost obtížný. Výhled z našeho okna, z takového prostě malého bytu. A druhý den, co jsme tam byli, tak pod náma praskla voda v bytě. A stříkalo to jak nahoru, tak dolů, k nám to v zásadě nedostříklo, takže prostě jako vodopád se vyhrnul ven. Filipovi se to strašně líbilo, přijeli hasiči, že jo, vlastně jako vypnuli vodu v celé ulici, a prostě bylo to bezvadný, voda netekla asi 8 hodin, ale jako celkem jsem sledoval, že vlastně ty lidi byli docela v klidu, jo, všichni. A jak ty, kterých se to týkalo, tak ty, kteří chodili kolem a tak dál. A tohle byl pohled na protější stranu a vlastně toho vedlejšího domu. A já mám jednu takovou slabost, kterou vám ještě ukážu v průběhu toho dnešního večera. Já mám rád strašně malý domy a mám nejradši malý domy v kontextu s většíma domama. A mimochodem, ty malý domy se dost těžko v těch městech brání a myslím si, že postupně zmizejí, ale právě jako ještě dokud nezmizely, tak jsou fajn.
Tohle pohled potom zven z okna, jako jasně Lisabon je důležitý město a určitě má památkovou ochranu celý tedy částí, ale myslím si, že k řadě věcí přistupují fakt o hodně jinak než my, takže vy na každém druhém domě uvidíte plastový okna, uvidíte elektriku taženou venkem a odpad taky a uvidíte strašnou spoustu věcí, které prostě jsou pro naše estetické vnímání a cítění naprosto nepředstavitelný a nemyslitelný, ale tady to tak prostě je poměrně jako běžná součást toho života. Tak v tuhle chvíli se všechno zlepšilo, Filipe, že? Protože jsme viděli tramvaje a to nám umožnilo poměrně jednoduchou adaptaci. Ale narazili jsme na docela zajímavý problém, který taky trochu naznačil potom nějaké další možnosti toho našeho pobytu. A to je, že skoro všude tam uvidíte nějaký nápis, že si můžete koupit měsíční jízdenku na tramvaj za 30 euro. Tak si říkáte, to je skvělý. A tak si jdete koupit a oni vám říkají, no dobře, tak tady vyplníte tady ten formulář. A tak, tak vyplníte formulář, portugalsky samozřejmě, ale tak nějak to zvládnete. A pak říkají, dobře, ale ještě nemáte fotku. Tak jako říkáte, OK, kde si ji seženu? Oni říkají, to je váš problém, že běžte se někde vyfotit a pak přijďte s fotkama a s formulářem, tak vy přijdete s fotkama a s formulářem, oni říkají, bez fotku už máte, ale to musíte odevzdat ten formulář někde jinde, tady ne. Že jo? A říkáte, jako kde? A oni říkají, no to je prostě asi na třech místech, to si najdete. Tak to si najdete, to zase není tak těžký, takže prostě vyberete si nějaký, který je docela v centru a jdete tam. A tam je takový ten strojek, jestli to znáte všude, že jo, takový, jak si z toho vytahujete ty lístečky, není to takový to digitální, ale je to jak spíš někde v masně, že vytáhnete ten lístek a vy tam přijdete a tak pětkrát na prázdno jako máchnete do toho stroječku a zjistíte, že v něm žádný lístek není, jo, jako prostě, že si nemáte co vzít, že tam už jako není nějaká role nějakého papíru, ze kterého byste si utrhli nějaký číslo, jo. A tak si říkáte, co to je, jo, a teď vedle se ty lidi tak smějou, co tam tak se děje a říkají, no, to už je vybraný dneska, to už žádný další nebudou. Jo. A teď jako na to koukáte a říkáte, jo, a kdy se to tak vybralo? Oni říkali, jo, to nevím, takže tak třeba o půl sedmí ráno. Jo. A tak druhý den Markéta se převlíká do sportovního a v šest ráno prostě vybíhá si vybrat tady tenhle ten lísteček a ten skutečně si můžete vybrat, i když ještě kancelář je zavřená, nikdo tam nesedí a v následujících jako několika minutách se vyberou všechny ty lístečky na celý další den a myslím si, že to je zdrojem jako nějakého dobrého obohacení, že to můžete případně tam prodávat někomu ty lístečky, jako prostě kdo přijde o něco později. No a pak následuje ještě dlouhá procedura vlastně nějakého takovéhohle a na konci dostanete takovou kartičku a na té kartičce je fotka, vaše jméno a s tou kartičkou vy můžete za těch 30, případně 40 euro jezdit po celé metropolitní oblasti, včetně vlaků a tak dále. Když tu kartičku dostanete, tak se ještě na vás na závěr zasmějou a řeknou, tady si to, ale samozřejmě nenabijete, to musíte někde jinde. Takže na jednu stranu možná, že to je v tomhle porovnatelný s Českem, možná, že to je jako o malinko horší, ale mě na tom pak několik věcí zaujalo, které vám ukážu vlastně o chvíli později a vůbec je nepovažuji vlastně za špatný nápad. A potom teďka uvidíte takovou celou sérii takových různých fotek jako nakřivo, naprosto neestetizovaných s autama a to souvisí s většinou s tím, že buď mám Filipa na zádech, anebo ho držím v ruce, jo? Takže a tomu pak prostě odpovídají ty fotografie. Ale ten první den, dokud my jsme tu kartičku neměli, tak vlastně jako, že jsme říkali, že nepojedeme tou tramvají, tak on se takhle smutně díval na všechny ty projíždějící tramvaje. A v momentě, kdy jsme získali kouzelnou kartičku, která nám umožnila těma tramvajema jezdit, tak jako se všechno v dobré obrátilo. Tohle není tramvaj, tohle je, dá se říct, lanovka, že jo, vlastně taková jako srovnatelná s lanovkou na Petřín. Jedna ze tří v centru, které jsou takový turisticky významný a důležitý. A ještě potom na nějakých dalších fotografiích já vám ukážu, že podle mě je úplně neuvěřitelný, co tato malinká kabinka dokáže udělat s celým svým okolím a bezprostředním okolím a co všechno je na to navázaný. A mimochodem, jako jenom mě tak jako vždycky fascinovalo, jak někdo na balkon věší mokrý prádlo, podle mě tak ve vzdálenosti 20 cm od těch drátů. Jako celkem jako normální, to ne, není tam žádný, nejsou tam žádný zábrany, to vidíte, že ono vždycky projede, lidi potom chodí okamžitě a tak dál. A to taky jako trošku vlastně jako mi naznačilo něco, jak to tam bude vypadat a je to třeba něco, co mě je strašně blízký a je mi to hrozně sympatický. A tohle byla stanice metra, kterou uvidíte ještě několikrát, jmenuje se Bajčak Jádo a je to na hrozraní dvou čtvrtí a je to vlastně, podle mě se docela těžko odhaduje, z jakého je to roku.
Pár lidí se spletlo, někdo si myslel, že to je třeba z 50. 60. let, je to z roku 1998 a je to práce jednoho z nejlepších světových architektů Alvara Sisi. Je to opravdu poměrně rozsáhlá realizace, která propojuje dvě městské části dohromady a vy ji můžete používat jako stanici metra nebo ji můžete používat jako zkratku, že jedete dolů po schodech eskalátorem a vyjdete v jiné části města. A mě to vlastně nějak tak fascinovalo a strašně dlouho mi trvalo, než jsem pochopil proč. A jako mě to někdy dlouho trvá, než mě ty věci trknou a až po delší době jsem zjistil, že tam není žádná reklama, že? Ale žádná. Jo, prostě jako v celý týhle ty poměrně rozsáhlý jako tunelovým systému. A já myslím, že teďka, když tak je to ověřitelný, nebo někdo to pak doplní, já jsem narazil na nějakou statistiku před nějakou dobou, že hlavní město Praha vydělává na veškeré reklamě, která je nějakým způsobem spojená s dopravním podnikem, to znamená ve všech tunelech metra, prostě na všech stanicích, na všech vozech MHD, na všech tramvajích. Zkuste tipnout. 50 milionů korun ročně. No. Dopravní podnik, nevím, jestli pracuje s nějakým celkově možná s nějakým 10 miliardovým, 12 miliardovým rozpočtem, tuším jako 8 miliard bude dotace jako z veřejných zdrojů, takže se bavíme o takovýhle částce a kvůli této částce všichni, co tady jsme každý den vystavený jako naprosto nesmyslným informacím a věcem jako ve všech těchto věcech. Jo. Teď nedávno jsem si v tramvaji prohlížel reklamu na koulování v Praze, jo, někde prostě z 23. ledna. Jo. Samozřejmě tím se nikdo nezabývá, že by to třeba sundával, že jo, nebo něco takového, nebo jako velmi omezeně. Tak mně to přijde fascinující a přijde mi to vlastně úplně neuvěřitelně směšný a trapný, že jako si takhle otravujeme prostor kvůli jako opravdu pár drobným, opravdu drobným ve vztahu jako vlastně k celkovému tomu rozpočtu. Mám jednoho kamaráda, kterého si hodně vážím a ten říká, nebudu používat pražskou MHD, dokud město nedokáže zajistit, aby mě nevystavovalo návalu tady těch vizuálních informací, o který nestojím. Jo. Čau, co bys chtěl? Chtěl bys něco říct do toho? Dobrý. Tak, to je taková odbočka. No. Tohle je poměrně jednoduchá malá mapa v metru. Je na každý stanici metra. A vlastně mě se strašně líbí. Jo. A ona ukazuje tu stanici toho metra, ukazuje, kudy do ní můžete nastoupit, takže tady vám propojuje ty dvě náměstí, jak jsem o tom mluvil, ještě je tady výstup výtahem a tady vám to ukazuje, kam to metro dál pokračuje, jaká linka, že jo, takže chvilku to drží tu barvu a potom v té čárkované čáře dál to navazuje, takže vy víte, že další stanice je prostě třeba tady nebo tady. Je to nádherný, ne? Je to jako úplně jako strašně jednoduchý a postupně si na to zvyknete a úplně přesně víte, jako co je v podzemí, co je nahoře, a kudy to asi pojede, kde vystoupíte a můžete se strašně snadno zorientovat. A jako je to jednoduchý systém a mě udělal hroznou radost. Jo. Vlastně jako když kdykoliv vystupujete, tak neváháte a máte poměrně jasnou představu. Jak Petr Zeman dával dohromady databázy u nás prázdné domy, tak myslím, že v Lisabonu by se hodně uplatnila, a že teda fakt těch možností je trošku ještě o něco víc než u nás. Na jednu stranu je to vlastně docela chudý město, a jejich příjem a jako průměrný plat mediány tuším někde kolem 27 tisíc korun měsíčně, to znamená, je to jako překvapivě nízká částka, to myslím, že málo kdo čeká, takže v mnoha částech toho města vy opravdu máte pocit, že to je docela chudý město, v některých částech to tak není, že v některých výjimečných místech tohle je důležitá stanice metra, každého sudra, a tak jak to vypadá velkoryse, ale někde zase ne. Tohle je slavná tržnice Time Out, kde jsem, myslím, udělal jenom jednu tuhle fotku, protože mně se to absolutně nelíbilo. Ale to jsem já, jo? Jako nikomu to nenutím. A určitě jsou tam fajn věci a dají se dobře sníst. A my jsme, myslím, že jsme tam pak jako jedli jednou, dvakrát. Ale jako tohle není prostě moje krevní skupina ani náhodou. A když se diskutuje třeba o budoucnosti pražské tržnice, že jo, mezi 28. říjnem a Uhelným trhem, tak já strašně doufám, že to nedopadne takhle. Teda, jo. A protože potom jsem následně v Portugalsku i v Lisabonu viděl celou řadu lokálních tržnic, kterou bych si přesně takhle bych si to hrozně přál a představoval, ale rozhodně to není tenhle ten mezinárodní biznis, který vlastně vám prodává, nevím, prostě všechny různé věci na různém místě a turisti to milujou, ale jako opravdu, zajděte se podívat, ale možná to má pozitiva, ale pro mě teda fakt ne. Tohle je takzvaná Růžová ulice, je to taková jejich jako malá stodolní,
kde stačí, že touhletou barvou natřete normálně chodník, je to docela hladký a lesklý, poměrně dobře se to čistí, takže každý ráno to někdo stříká vodou po tom, co se tam odehrávalo včera, a z obou stran je to obklopený takovýma jako jednoduchýma barama, hospodama, klubama. Není to nic super zajímavého, ale jako když to hledáte, tak to najdete a opravdu těch hodně lidí na jednom místě tady najdete, a výhoda je, že zase potom je nenajdete někde jinde. No. Tak jako to není až tak špatná myšlenka. A tohle jsou dva vozy, ten elevátor Bika, kde se střídají nahoru dolů, a já jsem, jako, jsem fakt pomalejší, tak jsem jako chvíli sledoval, jste si, viděli jste ten první, že jo? Ten první je krásně žlutý a ten druhý je tenhle. A vám chvíli trvá, než vám dojde, že jeden je na noc v té vozovně a druhý je na noc nahoře. Tak to vysvětluje rozdíl v jejich vizuální podobě. Ale co je vtipný, je, že u toho šoféra nebo u toho strojvedoucího je v jednoduchém nápisu vyvedená taková číslovka, je tam napsáno 3,80. A to 3,80 je cena za to, že se můžete svést, to znamená 3,80 €. A není to jako nějaká cena pro turisty, je to cena pro každého, kdo nemá lístek. Jo? Tak když prostě přijdete a chcete si koupit lístek, že pojedete tou lanovkou, tak musíte zaplatit 3,80 € a potom se dozvíte na tom lístku, že to platí pro jízdu nahoru i dolů, což skoro nikdo neudělá, vy většinou jedete jenom jedním směrem, ale potom teda ten druhej třeba můžete použít třeba až, já nevím, druhý den na nějakým jiným nebo něco takového. Ale ve zkratce se dá říct, že to je docela jako dost peněz, jo, ve srovnání s tím, že když máte platit 30 euro měsíční kartu, tak to vás vychází, že jo, co, teda na 1 euro denně. A samozřejmě je to součástí MHD, takže vy tím normálně můžete jezdit prostě na tu svoji běžnou kartu. Takže můžete, a když jste turista, tak je to, nebo prostě když tam přijdete jednorázově, tak je to takhle, jo. Takže ten jednorázový poplatek je třeba, co, 20násobek, jako prostě toho, co třeba tak normálně stojí ta jízda. A jako mě to přijde vlastně docela srozumitelný a musím říct, že třeba takhle bych si já představoval lanovku na Petřín. Jo. A lanovka na Petřín podle nějakých statistik je pátá nejnavštěvovanější turistická atrakce v České republice, nebo myslím v Praze. A teda je to neuvěřitelné číslo, je to něco jako 1,2 milionu lidí ročně, což je jako o malinko méně než pražská zoo, akorát, že oni se vejdou do těch dvou vagónů, že? Takže jako ta hustota jako vlastně té návštěvnosti je trošku jiná. Mý oblíbený téma samozřejmě není bezbariérově přístupná ani nahoře, ani dole, na tom se pořád nic nezměnilo. Tady vidíte první náš nákup. Prostě nemohlo to být jinak. Takže to je opravdu všude. A je to jako jejich klíčový vývozní artikl. Ale vždycky to setkání toho malého a toho velkého, tak to je prostě důležitý. Takže to jsme museli udělat taky, že jo. Pak jsme tomu ulomili, ale to napájení, ale to se nedá nic dělat. Chodníky. Kamarádka Veronika Ruth ve svém blogu, má mimochodem krásný blog takový, najdete to o Lisabonu, je tam spousta skvělých informací, tak tam říká, že jako kdo neuklouzl a nenarazil si koleno nebo loket na chodníku v Lisabonu, tak tam pravděpodobně nebyl. A to bych asi potvrdil. Jo. Takže je to taková kombinace jako mimořádně lesklejch s méně lesklejma věcma. A když si představíte ty náklony, poloměry, zatáčky, drobnou vlhkost a tak dál, tak je to fakt jako hrozný. Jo. A jako po nějaký době se z toho začne dělat sport, jo, akorát, že já jsem ho fakt dost nosil na zádech. A to není úplně dobrý. Jo. Jako prostě v tu chvíli si říkáte, jako spadnete dozadu prostě jako s ním, takže si dáváte jako hodně velký pozor, aby se to nestalo. Ale stejně jsme sklouzli xkrát, ale jako nespadli jsme úplně, ale takže jako je to zajímavý, jo, jako každopádně. To zajímavá kultura jako vlastně zjišťování chození po Lisabonu. Říká se, že třeba Lisabon je město na 7 kopcích, což není, je úplný nesmysl, těch kopců je tam prostě 1000. Vždycky se nějaké někde vynosí, jo? A jako nespomínám si na místo, kde nebyl. A je fakt zajímavý, jak relativně malý výškový rozdíl vám dokáže znepříjemnit život. Tak, jízda tramvají. Já jsem nedávno narazil na takovou knížku, je to tuším výbor textů z technického magazínu, který se jmenuje
jak svět drží pohromadě. Je to z konce 80. let a je tam krásný článek od Bohuslava Blažka, který už je bohužel po smrti, a on mluví o tom, že dřív věci, tramvaje, bývaly složený z šroubků a ty šroubky byly viditelné a vy, kdybyste chtěl, tak byste tu tramvaj mohl rozšroubovat a že vlastně mu to připadalo vždycky strašně sympatický, že to má nějaký lidský rozměr a se k tomu můžete vztahovat a že dneska už to mizí, ty věci jsou schované a teď to jako nejde a tady to přesně takhle jde. Jo. Všechny ty šroubky jsou viditelné, všechny okna jsou otvíratelné, mají tam takové západky proti závaží, takže vždycky, jak slýcháme, že třeba jsou různý nařízení Evropské unie, tak evidentně v Portugalsku neplatí, jo. Takže jako všechny ty okna se dají fakt otevřít, vy můžete vykouknout, takže to nám přidělalo obrovské množství starostí, když to Filip zjistil, že, takže jsme pak vyjednávali kompromis, že třeba vykláníme se jenom, když jedeme malou rychlostí, jo, nebo když stojíme na červenou, ale to se nám úplně nedařilo, takže to bylo dost komplikovaný. A za skoro každým zajímavým rozvojem nějakého města stojí živelná nebo nějaká jiná katastrofa, takže Lisabon na tom nebyl jinak. V roce 1755 dostal teda šílenou ránu a obrovský zemětřesení, za kterým následoval požár a vlna tsunami, který to město v podstatě zlikvidovalo s výjimkou Alfamy, která byla chráněna prostě velkou opevňovací zdí. A to město v podstatě mezi těma kopcema se spláchlo a pod taktovkou markýze Pombala došlo k této náhradě od toho roku 1755, což se dá označit za takový malý Manhattan. A je to vlastně čtvrť, která najednou je opravdu pravouhlá, jasně přehledná, je to úplně jednoznačný rastr, něco, co známe v Praze třeba z okolí Havelského tržiště, kde je jeden z takových jako prvních pravouhlých zásahů. A je to ohromně přehledný, je to jednoduchý, jsou to častokrát na střídačku pěší zóny a je to jeden z mála momentů, kdy opravdu jako můžete se uvolnit trošku v tom městě. Tohle je práce studenta Gustava Eiffela a je to výtah z roku 1907, tuším. A když jsem tuhle fotku někam dal, tak mi někdo napsal, mám přesně stejnou fotku, tak na to jsem vždycky reagoval, každý má tuhle fotku. Jo, prostě tak, jako jestli byl někdo v Lisabonu, tak ji má. Jo. A je to krásná věc, o tom ještě možná to tam ukážu na nějakých dalších záběrech. Je to výtah, na který dole je obrovská fronta, vy ho obejdete z druhé strany a tam ta fronta není. Že jo, jo. Takový, já si občas vzpomenu, já vím, že to je provokativní, ale občas říkám, že turista je nejnižší forma života. Jo. A je to fakt jako neuvěřitelný, jako co se někdy v tom městě děje. A tohle mám hrozně rád, asi vám to budu ukazovat dneska častěji. Jsou to nějaký drobný rozměry, malé výšky, něco, co je v kontaktu právě jako s dítětem. Takže on všechny tyhle ty věci sleduje a používá a já ho používám na to, že díky tomu si ho toho taky všímám, protože dřív jsem si toho moc nevšímal. Takže si můžete třeba kriticky říkat, jo, tak neměl děti, tak si ničeho nevšim, dítě má, tyjo, tak machruje. Tak takhle nějak zhruba to je, jo, jako prostě, protože jako najednou jako opravdu vám to tu pozornost přitáhne, takže skoro před každým obchodem je tohleto, nejsou tam takový ty bodce, co známe z centra z Prahy. To jsem tam neviděl. A tady je krásný jeden nosník železobetonový z druhé strany. A tady vidíme ten výtah. A když zvednete hlavu, což je takový můj oblíbený sport, tak vlastně vidíte takovou jako úplně jinou úroveň, jinou galaxii nad váma, nad střechama, kde najednou to město vidíte úplně jinak. A nádherný, ale zase něco. Nádherný chodníky, jako sice, jak jsem říkal, kluzký a mockrát úzký, ale jako někdo jim věnoval pozornost a když si je začnete prohlížet, tak se vám začnou hodně líbit. Tady se výjimečně smějeme všichni tři, to se neděje moc často, většinou to někdo kazí, ale pokaždé někdo jiný teda, ale to je fakt daný tím, že jedeme tou tramvají. Tohle je práce street artisty, kterýmu je asi 32 let, říká si Wills, a je to Portugalec, který má spoustu skvělých realizací po celém Portugalsku a Lisabonu, je to jako docela mezinárodní hvězda. A tohle je portrét Amálie Rodriguez, hvězdy Fáda. A je to podle mě jedna z nejkrásnějších věcí. Je to spolupráce mezi umělcem a lisabonskou TSK a jejich dláždění. Že jo? Takže opravdu to dali spolu dohromady. A tady vidíte malého indického kluka, který pochází z rodiny, která naproti prodává suvenýry. A tenhle monument používá na to, že se mu vrací balón zpátky. Jo?
A vlastně takhle já si prostě představuju jako různý multifunkční věci ve městě. A vy, když si tam kopete s tím balónem o tu hlavu té paní, tak za chvíli vás začne zajímat, kdo ta paní je a vlastně co se dozvíte. Jo. Tak já myslím, že takhle se to má zhruba používat. Miluju ten detail toho mobiliáře, jakým způsobem se dá prostě lavička upravit, aby sedla do tohohle místa. Tak vlastně takhle si takhle prostě představuju prostě různé reakce na různé terénní složitosti. Takže ten tady takhle začal. Mě to fascinovalo. Vlastně ono vám to vystačí hodně dlouho. Je to fakt rozdíl oproti třeba zdi, kde hrajete tenis o zeď, jak to potom klouže dolů a objíždí to do stran, vlastně, tak se to chová dost nepředvídatelně a vy na to musíte nějakým způsobem reagovat. A ta zábava vám vydrží hodně dlouho. Takže Filip to chvilku sledoval a pak už to jenom nesledoval a ukázal mu, že taky umí. A to je zase moje oblíbený téma, prostě fotbal spojuje. Prostě to je tak fantastická věc. Jo. A to není náhoda, že to je nejpopulárnější sport na světě. Jo. A to hraje, to je taky moje oblíbená věta. Jsem někde řekl, jsi v Americe. Já jsem říkal, to je nejpopulárnější sport na světě. Američani. Já jsem říkal, no ne, fakt. A tak jsme si o tom dál povídali a jo, to hraje asi 4 miliardy lidí. A ten důvod je ten, že na to nic nepotřebujete. A že to můžete hrát jakkoliv. Někdo říká, no tak potřebujete míč. No, není to úplně pravda, někdy vám stačí celá plastová láhev, jo, jako v podstatě, jako je to cokoliv, do čeho se dá kopnout. A ty dva si okamžitě rozuměli. Tady je, tam nahoře máte jméno umělce Alexander Farte aka Wills. Tady se podíváte potom na webové stránky wills.com, tak uvidíte strašnou spoustu skvělých jeho realizací a většina vzniká jako věci, co vypadají jako grafity, ale není to grafity, jsou to vyškrabávané věci do omítky. Takže když je prostě nějaká budova, že, nebo nějaká ruina, tak vlastně on ještě posílí ten význam té ruiny, ale najednou to dostane nějakou informaci a vypadá to neuvěřitelně. To je krásná práce. Tak tohle je takový jeden z prvních domů, jako skutečně domů, který jsem si vyfotil. A následně jsem jich tam potom viděl strašně moc, tak jenom na tom odilustruju pár věcí. Mně to přijde nádherný. Jo? Já jsem se na to vydržel dívat dost dlouho a jak jsem se na to díval dlouho, tak jsem si říkal, co se mi na tom vlastně tak hrozně líbí. Tak první věc je, že to je vlastně symetrický. Symetrie je takový jeden z nejjednodušších, nebo osová symetrie je jeden z nejjednodušších způsobů, jak něčemu dodat serióznost, vážnost, důstojnost bez ohledu na velikost. Takže když se podíváte, tak osa uprostřed, jeden balkon, druhý balkon, prostě tři okna nahoře, ten jeden, to okno je prodloužený dolů, jako abyste mohli na ten balkon vstoupit, tři vstupy a ten vstup není uprostřed, ale je na kraji, takže v něčem je ta symetrie porušená. Jo? Není to jako úplně nějaká dokonalá symetrie, ono to navíc není na rovině, že jo? Kdyby prostě, takže je tam takový nějaký drobný napětí mezi tím, že vidíte, že někdo tomu dal nějaký rámec a rytmus. A zároveň tomu dal tu možnost jako reagovat na tu lokální situaci. Je jasný, že to má ty fantastické obkladečky, což je prostě velký téma pro celý Portugalsko. Mně se strašně líbí ty kamenné ostění, tady to úplně přesně neuvidíte, ale u dveří to uvidíte a potom to uvidíte u různých dalších domů, které budou ukazovat, jakože najednou to okno je opravdu orámované nějakým kvalitním dobrým materiálem, který se z toho vyčleňuje a hrozně to tomu pomáhá. Jednotlivý ty malé tabulky a pak vlastně vidíte zase takový primitivní věci, ty žaluzie v tom horním patře, to není ani ze dřeva, ani z plechu, to bude možná kus plastu. Jo, takže najednou tím se to pošle jako o několik úrovní dolů, ale ten dům to ustojí. A protože vlastně právě má tady tuhletu sílu, takže může pro někoho působit napůl trošku jako ruina, ale on prostě má svůj význam. No. A k tomu tady ty popelnice, jako to je myslím, že takový jako dobrý jako lisabonský spojení. No. A stejně s autama, tady tyhle ty srostlice těch domů mě se ohromně líbějí. A pak to jsou taky různý úzký uličky, které většinou podlíhají sociální kontrole babiček, který tam bydlejí, který já to bohužel nemám vyfocený, protože jsem opravdu nechtěl, ale kdo jste tam byli, jak to znáte, kde mají dveře a ty dveře mají otvíravý horní díl, takový jako okno v těch dveřích, který se dá otevřít, tak aby oni tam mohli stát a opírat se loktama o to, takže jim to trošku pomáhá jako v tom stání a oni sledují, co se děje na té ulici, každý ho znají, s každým se dají trošku do řeči, co projde kolem a vy, co tam nemáte co dělat, tak vám vynadají, že tam nemáte co dělat. Jo? Vypadněte, tohle není pro turisty, prostě, co tady děláte, hlavně si to nefoťte a už běžte. A v pořádku, jo, rozumím. A, tak.
Když přijdete do Lisabonu dneska, tak si prosím zapněte nějaký Google mapy a do toho zadejte slovo Miradouro. A Miradouro, a když jsem to poprvé napsal, tak jsem napsal místo a místo, odkud je jako hezký výhled, na to mi někdo napsal, proto existuje české slovo, říká se tomu vyhlídka. Tak ano, tak Miradouro je vyhlídka. A vy, když tam zadáte to Miradouro, bez jakéhokoliv dalšího slova, tak vám vyskočí podle mě zhruba 100 takovýchhle míst v Lisabonu. A jsou velmi odlišný, některý jsou velmi známý, jsou velmi turistický, jsou velmi viditelný. Třeba tamhle je Miradouro naší paní pod těma stromama na tom kopci, tamhle je další u toho kostela, ale některý jsou třeba právě na střeše kostela, že musíte zaplatit třeba nějaký vstupný a víc nahoru na střechu kostela. Některý jsou trošku schovaný, nejsou zase tak zajímavý a atraktivní a jich fakt obrovské množství. A je vidět, že si někdo dává práci s jejich ochranou a že prostě stále existují. Povídej. Tam jsme byli a tam se to Filipovi hrozně líbilo, protože tam byl takový písek a štěrk a on se tam mohl hrabat jako v tom prachu s autama. Že? Takže jako Filip tam nikdy nebyl kvůli výhledu, ale tam vlastně bylo tohleto, takže tam jsme chodili opakovaně. Je to tak? Tohle je kdysi krásná práce dvojice Ajreš Mateuš, kteří mimochodem budou mít přednášku na podzim tady v kempu. Myslím, že se tady budou podílet na uvedení filmu Mise en scène o pavilonu Mise van der Rohého a následně prostě s nima bude diskuze. Doufám, že jsem neprozradil nic, co je tajný. A takže na to já se strašně těším, protože si jejich práce hrozně vážím. A tohle byla taková úprava, je to parkování, restaurace a nad tím venkovní posezení, takový právě Miradouro. A když to bylo nový, tak to bylo vlastně úplně čistý, prázdný před nějakýma 10 lety. A dneska je to naprosto pohlcený jako vlastně tím životem, nahoře takovým naprosto odporným trhem, takže jako už to vyžaduje velký úsilí, abyste tu práci pod tím viděli, ale je možné si toho všimnout, když člověk chce. Jízda tramvají. Jízda tramvají je vlastně mimořádně nepříjemná věc. Jo. Protože jezdí to neustále nahoru dolů, ty brzdy jsou dost šílený, ty lidi s tím jezdí, jako že mají řidičák z půjčovny a ten způsob, jako, jakým se to takhle hýbe neustále, pokud nesedíte, tak podle mě jako vlastně se vám to jako moc dobrý nezdá. Teda, jo. A pokud nesedíte a držíte syna v náručí, což byl několikrát můj případ, tak pak už hledáte 101 důvod, abyste tím nemuseli jet. Jo. Ale má to jednoduché řešení. Autobusem se dostanete na konečnou a na konečný do toho nasednete, když je to prázdný. Jo. A v tu chvíli najednou se z toho stane fantastický zážitek, protože rozhodně nikoho nepustíte sednout. Jo. To prostě neexistuje, to pochopíte potom, jo, že když se vám to jednou podařilo vybojovat, tak se toho určitě nevzdáte. Jako, jo, to opravdu nedá se nic dělat. Jo. A v tom jako to malý dítě je docela výhoda, když ho máte na klíně, tak jako se na vás nedívají až tak jako strašně. A tohle je blízko toho výtahu, takový klášter zničený taky zemětřesením a stalo se to naším oblíbeným místem, protože to je takováhle venkovní zahrádka, kde jsou různý že, nábytky, na který si můžete sednout a tam někde za rohem je bar. A já bych chtěl ilustrovat takovou jako typickou portugalskou vlastnost, kterou nemyslím nějak zvlášť zlé a to je úplně extrémní pomalost. A já jsem do těch lidí asi prvních 10 dní narážel, ne protože bych chtěl, ale protože jsem si myslel, že už budou někde jinde jo, v tu chvíli. A až, jako, až po nějaký delší době jsem se přizpůsobil. A tady nám naprosto vyhovovalo, že jsme vždycky tam šli, nic jsme si neobjednali, sedli jsme si tam, hráli jsme si tam a zase jsme se za hodinu zvedli. Rozhodně k nám nikdo nepřišel a ani ho nenapadlo, že bychom mohli něco chtít a zase jsme šli. Jo. A, takže jako na tohle to funguje vlastně jako takový dobrý překryv mezi soukromým a veřejným prostorem. A myslím, že se dá jako dobře využívat. Jo. A je tam takhle výhled právě tady na ten výtah. Ale to je taky výtah, to je výhled z hora. Mimochodem, já jsem ty fotky, tak jak vám ukazuju, tak jsou uspořádány chronologicky, takže jsou focený od dubna do konce května.
a vy tam uvidíte některé věci opakovaně. A to není jako, že jsem je nemohl dát za sebe, ale já jsem vlastně vám chtěl trošku ukázat nějaký rytmus toho. A speciálně, když jste s malým dítětem, tak najednou zjistíte, že opakování je strašně důležitá věc a že vy vlastně hrozně rádi chodíte na některé ty místa, které už znáte a jsou to nějaké vaše jistoty a on přesně ví, co tam má očekávat. Takže my jsme měli pár takových míst, na které jsme se rádi vraceli, ale to z té prezentace vlastně poměrně jednoznačně vyplyne. A tady zase vám ukážu jako nějakou moji totální neschopnost. A tohle, když jsem viděl, tak se mi strašně líbilo. Říkal jsem si, to já od někud znám, to já už jsem někde viděl. No. Uvidíme, kam to půjde dál. Tak. Když jsem to takhle viděl, tak jsem si říkal, a co to je? Jako, jo? Tak to je jedno z hlavních náměstí. Tam ta socha uprostřed, to je socha Petra Brazilského, portugalského, takže tam je nějaký vztah k Brazílii. A já jsem si říkal, tohle já jsem viděl, jestli jste někdy byli v Copacabana, nebo na Copacabáně v Riu, tak tam je fantastická práce s městskou podlahou, vlastně s dlažbou, dlouhá 4,5 kilometru, je to jedna z nejkrásnějších věcí, co znám, práce fantastického zahradního architekta Burleho Marxe. Burle Marx byl absolutní genius, jestli ho náhodou neznáte, tak se prosím podívejte. Burle Marx, Six na konci, jako podle mě asi to nejúžasnější jako z oblasti kombinace architektury, zeleně, dlažby, materiálů ve veřejném prostoru. A byl to dlouholetý spolupracovník Oskara Niemeyera, takže spolupracovali na celý řadě různých věcí. Mimochodem Oskar Niemeyer, teda jestli něco uměl, tak si uměl vybrat spolupracovníky. A jako když se pak člověk podívá, s jakýma pracoval sochařema, malířema a dalšíma profesema, tak to ovládal. A tak zjistíte, že na té Copacabáně jsou to přesně tyhle ty věci. A tak já jsem si říkal, aha, tak tady mají to stejné, co udělal on v té Brazílii. No tak je to samozřejmě obráceně. Že? A tady je to první a pro Portugalsko je to naprosto typický. A na tom náměstí, kde to má vztah k té Brazílii, tak odsud on to vzal vlastně do Ria. Že? A v 60. letech je to zrealizovaný na té Copacabáně. A je to nádherný. A tady vidíte tu pravou hlou strukturu, Castel São Jorge tamhle nahoře. A pro mě je zajímavá ta struktura těch střech. Mně vždycky se líbí tyhle věci. A potom ještě na nějakých dalších fotce vám to ukážu. Jo, počkej, to můžeš klidně použít. To jsou světlíky. Jsou to světlíky schodišť. Protože ty baráky jsou úzký, štíhlý, vysoký, tmavý, uprostřed ty schody jsou minimální, to je něco jako v Holandsku a vy potřebujete to nějakým způsobem přisvětlit. A to světlo je tam naprosto důležitý. Taková poznámka asi, která vás nepřekvapí, zásada pro všechny tyhle ty země je, že teplota v interiéru je stejná jako v exteriéru. A platí pro celý rok. Jo. Takže z toho si vyvoďte, kdy je vhodný tam jet a kdy ne. Jo. A my jsme tam v Barceloně jsme byli od začátku března, a v Lisabonu jsme byli od začátku dubna, Filipe. A ty první týdny byly docela krušný, protože opravdu tak třeba bylo 16 stupňů, tak venku je to v pohodě, ale vevnitř to teda příjemný není. No. Tohle je taky taková jedna zásada, tady jsme sami a díváme se skrz zábradlí. Nejlepší situace jsou vždycky těsně pod nejvyšším výhledem, že všichni se hrnou na ten nejvyšší výhled, on teda za ty 2 metry už není žádný velký rozdíl, ale pod ním je to, tam jste sami. No. Tak myslím, že to platí prostě pro spoustu míst. No. Ale to propojení mimochodem bylo krásný. A druhý taky moje doporučení, vždycky mám rád se nedívat na vzdálený horizont, ale dívat se na to, co je nejblíž k vám. Protože většinou to vidíte líp a taky se tomu nevěnuje moc pozornost a pak najednou si můžete prohlížet takhle ten život na té ulici zhora a to byla poměrně velká zábava. Prázdný domy a naše oblíbené náměstí, především proto, že jsme tam narazili na oblíbenou zmrzlinu, a bar Gelato, který vám možná ještě ukážu a tady Filip poprvé v životě ochutnává jinou zmrzlinu než čokoládovou, takže vzal na milost pistáciovou. Takže teď už má 2 příchuti, se kterými může pracovat. Tady vidíte ustaranou mámu a šťastný dítě, takže tady vlastně on zase vytahuje tu hlavu ven, že jo, z toho okna. Jo? Takže to je ta zábava. No? Tak,
Umíte si představit, jak jsem vám ukazoval ty úzký chodníky, jak zhruba ty ulice vypadají, že jo, prostě a co z těch domů trčí, takže jako zase tak fakt velká zábava to není, no. Ne, teďka ne, jo. Ne, teď ne. Jo, za chvilku, tak jenom. Tak. Tahle fotka je pro mě vlastně docela důležitá z mnoha různých důvodů. A pokusím se některý nastínit. Tak není to oceán, že jo, tohle je ústí řeky ještě. A to tak bývá, že naivně si myslíte, že je něco přístav a že už je to u něčeho velkého a ono ještě k tomu moři nebo k tomu oceánu je dost daleko. Rotterdam, Hamburg, že jo, to jsou takový jako trochu překvapení někdy. A mimochodem přístav byl v Seville, že jo, to je taky dost daleko od moře. A zajímavější je, co v tom jezdí, tak jezdí tam takový různý tankery a pro mě jsou zajímavý tamhle ty dva cruisery vlastně. A já pro ně mám z dojistý míry vizuální slabost. Mně se vždycky strašně líbilo, když do Benátek tady tenhle ten obrovský objem vjel. Parníky jsou to, správně. A jestli jste to někdy v Benátkách zažili, když jste třeba v hotelu a teď se ráno probudíte a teď najednou vám okno zakryje jako taková věc, která kolem vás takhle projede, vy vykouknete, ona je si třikrát větší než ten dům, ve kterém jste, tak je to vlastně takový jako zajímavý šok z měsítka. A je na tom docela hezký, že to odjede, jo? Že to tam nezůstane, ale ono to má celou řadu, že jo, naprosto jednoznačných negativních konotací, které si asi umíte představit, ať už environmentální, tak dopad vlastně na nějakou cenotvorbu. A s Jankem jsme se o tom kdysi bavili, to bylo v nějakém dokumentu, že populační hustota toho parníku je v zásadě na úrovni Bombeje, jo? Když si spočítáte to množství lidí na metr čtvereční, takže žádná velká zábava to není ani pro ty lidi, co jsou tam. Ale opravdu jako je to destrukce jako toho města a pro mě je docela zajímavý tohleto, protože tohle je fantastická stavba od skvělého architekta Carlo de Grassa, jehož potom jsme viděli ještě celou řadu realizací, které vám ukážu, které jsou skvělé. Je to stavba, která byla ve finále Mies van der Rohe Award. Já pravděpodobně, kdybych to město navštívil před 15 lety, tak se jedu podívat jenom na to. A nejspíš by mě skoro ani nic jiného nezajímalo. A ta stavba je samozřejmě terminál pro ty dva parníky. A je to vlastně ten převaděč mezi tou lodí a tím městem, aby co nejefektivnějším způsobem jste ty lidi z toho parníku dostali do toho města. Jo? Takže myslím, že je dost velká otázka, co v podstatě je role té stavby, jak moc tomu městu pomáhá, jestli to náhodou není v obráceně. A je to fakt skvělá věc, jako z betonu vylehčenýho korkem, jako s naprosto fantastickýma prostorovými kvalitama. V okolí je úplně nádherně uklizený, jako všechna čest, ale je to prostě vlastně tenhle ten kontakt, kdy najednou vidíte to město, vidíte ten převodník a vidíte ty věci, kdy podle mě jako nad tím musíte začít přemýšlet a musí se vám to začít trošku honit hlavou. Já když jsem to viděl takhle zhora, tak jsem si říkal, tak tu střechu to mě strašně zajímá, protože mimochodem on se s tím dost natrápil, aby opravdu tuhle tu věc dal k dispozici veřejnosti. A když tam přijedete, tak zjistíte, že ta střecha je nepřístupná. A ještě se k tomu dostanu. Alfama, to je ta prostě rostlá část, která unikla tehdy tsunami a požáru. A do jistý míry se dá říct, že to je malá strana. No, jako vlastně po té době, co jsme tam se dlouho pohybovali, tak se mi zdálo, že ty paralely jsou obrovský. A tohle jsou úpravy archeologického naleziště na hradě od stejného architekta, jako ten terminál dole. A najdete tam celou řadu takovýchhle míst. Tamhle vzniká spontánní koncert dvou lidí na balkóně. Tady Filip objevuje první dětské hřiště. Tady už jako... Tohle je taky miradouro, který byste našli na střeše garáží. Je tam v podstatě taková jako obyčejná restaurace s kavárnou, ale je to jako hezký výhled a vyjedete tam výtahem, který normálně slouží na ty garáže. Já nebudu mít skoro žádný večerní záběry, protože přestože asi Lisabon je večer nejhezčí, tak já jsem ho skoro večer neviděl, protože jsme byli spolu. Že? No, a on jde večer spát. Takže tohle je málo kdy jsem šel jako ven na takovou podvečerní procházku a mohl jsem se chvíli dívat. Úžasný dům vlastně s tím oblým rohem a mně se strašně líbí to schodiště. Jo. Jako vlastně na takový jako neformální malý ploše se popasujete s nějakým úkolem a je to jako skvělý. Naprosto neuvěřitelný, a to taky za chvilku začnu ilustrovat, je přítomnost zeleně a stromů v centru Lisabonu.
jako to je něco teda, z čeho bychom se mohli hodně poučit. Tyhle ty zábradlí jsou docela známý, Filip si je úplně zamiloval, protože se dá na ně sednout jako oběma nohama z obou stran a dá se to sjet. No. A tady zase vidíte tu sérii těch domů, že jo, s tím kamenným ostěním, jako tu určitou symetričnost. Já jsem měl problém jako skoro se tam pohybovat, protože kdekoliv jsem se mohl zastavit, tak jsem se měl na co dívat. A jak to město je takový vertikální a takhle šráfovaný těma jednotlivýma domama, mimochodem základní jednotkou každého města je dům, jo? Není to blok ani ulice, je to prostě dům a tady je to strašně krásně vidět. A jako to, prostě to se dá pozorovat každý zvlášť. Jo? Jo, to je úplně úžasný. To jsou Příčné ulice směrem k tomu elevádoru, k té bice, k té lanovce teda. A už jako vlastně potom na nějakých dalších fotkách vám ukážu, co to znamená. Jak jsem říkal, tady se mi hrozně líbí, ta věc jede chviličku, pak se zase zastaví, pak zase jede a během toho lidi se pohybují kolem a chodí skrz to. A tady prostě tohle místo jsme těžko opouštěli a samozřejmě to vyvolává celou řadu různých barů a restaurací v okolí. A ono to jezdí do 9 do večera a pak to v 9 přestane jezdit, ale ty lidi jsou tam pořád. Že? Tady vidíte vlastně jako opak toho, jak jsem mluvil o tom určitým soukromí, tak tady máte jako malou okenici, že jo, jenom aby se vám někdo nedíval jako do oken prostě z toho pohybu po tom chodníku, ale víš, už to nepotřebujete. Že? Tohle jsem myslel jako vlastně vztahem mezi stromem a městem. Oni skoro vždycky dokážou najít nějaké místo, na který umístějí jeden strom, málo kdy dva nebo tři, ale častokrát stačí jeden, který mu ale dají dostatečný prostor na to, aby opravdu vyrostl a v tu chvíli on se stane důležitým a je schopen jako povznést jakýkoliv místo bez ohledu na to, jak to tam přímo v tom místě dole na zemi vypadá. To potom uvidíte ještě na dalších záběrech, tak ten strom prostě tu sílu má, že najednou je to, ta situace je prostě úplně jiná. Jo. A když to vlastně vidíte a vybavíte si, jak dlouho ten strom roste a jakou je potřeba mu dát péči, tak myslím, že po nějaké době si začnete chápat, že architektura je to okolo, který se tomu přece musí přizpůsobit a nemůže to být obráceně. Jo. Takže nedávná kauza tady na Smetance, kdy někdo si myslí, že dětský hřiště se musí navrhnout tak, aby se ty stromy skácely, tak mně to přijde jako úplně neuvěřitelná idiocie. Jo. A jako myslím, že není tak velký problém udělat to obráceně. Jo. Akorát si prostě musíte říct, ano, dobře, tak to je nějaká hodnota, kterou já respektuju a vlastně k tý se budu takhle chovat. Jo. Tohle je novostavba, je to úplně falešná předsazená fasáda, zatím je existující jako nebo novej dům skleněný. A tohle je taková kulisa, takže tohle neobsahuje žádný okna, jenom jsou to díry a tamhle je výstup ze schodiště od výtahu. No. Dobrý docela. Jedna poznámka ke grafickému designu v zásadě. Když to strašně zjednoduším, tak řeknu, že kdykoliv použijete samostatný písmena, tak to většinou dopadne dobře. A jako tohle je o něco horší, že jo, protože to je nalepený, ale tohle to je prostě skvělý. Jakmile to není na nějaký desce a je to prostě přímo na fasádě, ale jsou to ty jednotlivý písmena, tak ono to prostě obstojí. A nemusí se vám líbit typografie, nemusí se vám líbit font, ale jako vlastně přijde vám to OK. Absolutní spokojenost tady. Grafity mají asi stejně jako my, no. To je dost podobný. Já jsem to nějak zvlášť nepromýšlel, ale mám pocit, že jsme si strašně podobní, jako Češi a Portugalci. Plus minus stejná velikost státu, plus minus stejný počet obyvatel a docela slavná historie, ne až tak úplně slavná současnost. A vedle soused, který je mnohem důležitější než vy. A do toho nějaká diktatura, vypořádání se s tou diktaturou, následně podpora z Evropské unie a spousta investic z Evropské unie. A takovou jako ochota prožívat smutek jako opravdu mimořádným způsobem i na venek. Opravdu se mi zdálo, že těch souvislostí je fakt hodně.
Tohle jak z filmu Wesa Andersona, no, tak taky, když si dáte hashtag na Instagramu Accidental Wes Anderson, tak to tam najdete. Která je lepší? Znova, vlastně tohle jsou domy, které já obdivuju. Je to dům na nějakém terénním zlomu u schodiště. Když si začnete prohlížet ty azuleos, ty dlaždice, tak vlastně zjistíte, že neobsahují bílou barvu. Jo. To fakt není, tam žádná bílá není. Když se na to člověk trošku zblízka podívá, tak zjistí, že to je taková jako světle okrová, žlutá, zažloutlá, zahnědlá a že to je naprosto jako typický pro celé to město, takže ta bílá se tam ztratí strašně rychle a myslím, že to je hrozně fajn. Že to tomu dává jako prostě takovou určitou jemnost. Není tam moc kontrastních věcí. A tak jako za mě to je fakt fantastický dům. Jo? A najednou jako štíhlej, vysoký, věžovitej, ale tady má 4 patra, ulice má 2, jo? Prostě je na tom složitým terénním místě, a v tom nejvyšším patře ty nejvyšší okna, a nad tím ta atika, jo? Jako prostě klobouk dolů. No? Jedno poměrně známé Miradouro, akorát, že momentálně v rekonstrukci, když jsme tam byli, Santa Catarina, tak snad brzo už zase otevřeno. Přístup k vodě, jakmile jsme zjistili, že máme kartičku, která nám umožňuje jezdit i na druhou stranu, protože součástí MHD je ježdění lodí, tak je to skvělý. Znamená, můžete se podívat na tu opačnou stranu a tam uvidíte úplně jiné město. Tamhle je zábavný, že to je jako most ze San Francisca, který vede do Rio de Janeiro, že jo? Tam je ten Ježíš na druhé straně hnedka, takže absolutní štěstí jako cestovatel na lodi. No. Kdysi architekti z ateliéru Edit pro městské zásahy v Praze navrhovali něco, co nazvali chodníky vysokých podpatků. A byl to takový projekt, jak část tady takhle z hladký žuly protnout pražským historickým centrem, že prostě by se to dalo využívat takhle, tak tady to mají. No. Teče tím voda, je to jasný. Jakákoliv přítomnost vody je pro jakýkoliv malý dítě něco neuvěřitelného. A jasně, že jsem nosil v batohu dvoje oblečení, protože to bylo rychlý vždycky. Jo, tak to se mi líbí, že to se s věkem nemění, jo, že to, na co jsem se díval já, tak se dívá taky. Botanická zahrada, a jedno takový, taky moje oblíbený téma, kdekoliv musíte platit vstupné, tak tam vlastně skoro nikdo není. Jo. A se dá takhle říct zjednodušeně, jo. Jsou výjimky, ale jednoznačně to platí pro zahrady. Jo. Když se půjdete v Praze projít do pražských palácových zahrad, tak tam myslím je dneska vstupné kolem 80 korun. Jsou to ty jednotlivé kaskádové zahrady, jako je Ledeburská a Palfiová, podle mě tam na nikoho nenarazíte. A nebo vedle za Polským institutem, tam fakt jako najdete jednoho, dva lidi za den, možná 5, jo, jako zároveň. Ale třeba vedle to Pražská ve Švech, zaplatíte 80 korun a jste tam sami. A Vrbovská zahrada, tak tam jako někdo dojde, ale prostě v těchhle těch dalších ne. A Botanická zahrada v Lisabonu, jako najednou je vás tam pár. Jo, jako, a platíte 2,50 euro, jestli si vzpomínám správně, nebo 3. A jako, takže v každém tom městě dokážou peníze strašně snadno vyselektovat množství lidí. Nádherný. K tomu nemám moc co říct. Tohle je o kousíček vedle a to jsem vydržel pozorovat hodně dlouho, tam stojí takovýhle strom, tuším, že to je cedr, je starý 150 let a ten se postupně takhle rozrůstá a kolem něho je takováhle lehká ocelová konstrukce, do které se proplétají ty jeho větve a vzniká z toho takovýhle altán a to přišlo úžasný. Jedna věc, že jo, jeden prvek, který ovládne úplně všechno do vzdálenosti 100 metrů. Jo.
To už jako dlouho víte, že jste v jeho přítomnosti a už se tam blížíte, tak se na to těšíte. Tohle jsem si to všiml poprvé tady a potom už jsme to sledovali skoro pořád. A já jsem vyrůstal jako dítě, když mi bylo třeba 7-8 let, tak jsem trávil prázdniny s mým dědou, který s dalšíma dvěma kamarádama hrávali mariáš a přitom zavazovali meruňky a okurky a já jsem jim tam dělal kibice, že? A takže prostě, protože mě měli na starosti, a tak pak jsem to viděl tady. Takže čtveřice, která sedí u stolu, který je jasně definovaný, je to prvek městského mobiliáře, který se ve městě pravidelně opakuje, takže čtvercový stůl se čtyřma židlema a tam čtyři pánové, jako docela dobře oblečený, v naleštěných botech vždycky, častokrát v košili s čepicí, který se neustále hádají, takže Filip tomu říkal náměstí hádajících se dědečků a jsou vždycky v obklopení minimálně stejným počtem dalších, který to sleduje a komentuje a opravdu emoce jako plavou vzduchem. Jo. A udělalo mi radost na jednom místě, snad to mám na fotkách, že to teda není výhradně mužská záležitost, i když teda většinově, ale ne výhradně. A jako vlastně, možná si to nějak idealizuju, ale je to vypadá skvělý. Jako takhle jsem si nějak říkal, že takhle bych si ten důchod zhruba představoval. Jo? A vlastně nejste někde doma, jste venku, a jste v kontaktu s ostatníma, skoro vždycky jste na nějakém takovém náměstí, který není nijak zvlášť zajímavý. A kolem prostě je obrovská doprava, spousta aut, spousta exhalací a vedle dětské hřiště, děcka na vás kopou balóny, jo, to tam prostě jako lítá, je to v neustálém kontaktu, takže oni se vztekají někdy na ty děti, někdy, že prohráli ty karty a tak dále, ale to je součást toho života a teda, ale jako, to jsou hodiny a hodiny, jo. To není na půl hodinky denně. Jo. Tak jsme se s Jankem bavili, kdo vidí co první a si troufám tvrdit, že on bankomat a já nahoře a ten a tu nástavbu na té střeše. Malý krásný náměstí. Vždycky musí být voda uprostřed, jakmile je voda uprostřed, tak je napůl vyhráno. Jo, výhled z toho našeho prvního bytu, výhled dolů, vidíte ty šívky těch chodníků. Tohle se stalo pro nás důležitý auto, když jsme se přestěhovali, to je žlutý starý Mini Cooper. A to se Filip naučil větu, to bys mi mohl koupit, ale na to nemáš peníze. A vlastně my jsme potom každý den pozorovali, kde parkuje. On každý den parkoval někde jinde, ale vždycky v dohledné vzdálenosti. Takže jako neustále vždycky přijel a už to tam bylo obsazené, tak to vmáčknul vždycky někam jinam. A výhoda toho auta bylo, že se dalo vždycky fakt zaparkovat kdekoliv, kde rozhodně nemělo stát, ale díky velikosti typu a barvě si myslím, že nikdy nedostalo pokutu. Jo. Takže jako existují auta, které vám umožňují jako opravdu různé chování ve veřejném prostoru, ale není to černý velký bavorák, je to prostě takovýhle auto. Jo. Miradouro, kousek od našeho dalšího bydlení ve čtvrti Peña de Franca, což je taková jako do jisté míry obyčejná dělnická čtvrť. A na těch Miradourech odsud je třeba, nebo na těch vyhlídkách je skvělý, že častokrát jsou to vyhlídky opravdu do několika směrů, jo? Že to není jako jenom jedním místem, že jako tam je to nejkrásnější a jinam se dívat nemůžete. Tohle bylo náměstí, na kterém jsme trávili, dá se říct, nejvíc času. Tady jsme bydleli přes měsíc poblíž a nedávno v časopise Finmac, tak tam mám takový krátký článek, kde to náměstí popisuju. A já jsem se do něho vlastně úplně zamiloval, protože ono vizuálně je opravdu neatraktivní, ale fakticky je skvělý. A Paiva de Cusero a skvělý je tím, že je tam všechno a vy tam můžete trávit celý den. A tím, že tam je všechno, tak myslím, že jsou tam záchody, je tam pitná voda, a je tam dětské hřiště, je tam možnost si sednout, je tam možnost hrát, jsou tam ty hádající se dědečkové, je tam zhruba 50 stromů, které poskytují stín, což je největší komodita a na vnějším prstenci toho náměstí jsou všechny funkce, které si dokážete představit. A od jako automičky, autoopravny, restaurace, kavárny, obchod se smíšeným zbožím, ale to je opravdu obchod se smíšeným zbožím, kde koupíte kartáč na česání koček, jako až prostě po úplně cokoliv, jako co si dokážete představit. A to je vždycky takový obchod, do kterého vstoupíte a on má na hloubku asi 60 metrů a vy projdete vlastně někam úplně dozadu do vnitrobloku a tam je fakt všechno. A
A mně vlastně došlo, že ten veřejný prostor je opravdu upravený takovým způsobem, abyste tam ten čas trávili. Ne, abyste se na to šli podívat, ale abyste ho mohli používat. Tady výhoda těch šraf na zemi, že se dají používat jako startovací čára. Avenida Liberdade je jedna z nejreprezentativnějších a nejširších a nejkrásnějších ulic v Lisabonu. A tak tady ta zeleň je neuvěřitelná. Zábradlí Alvara Sízy se potkává s realitou a vlastně to mi taky trochu připomnělo Česko, jo, že jako v některých věcech si myslím, že si fakt jsme trošku podobný. Ale tohle je zase ta klíčová stanice, že, o které už jsem mluvil, vlastně té bezreklamové stanice. Skvělá práce s osvětlením, že jo, všechno nepřímý osvětlení, to znamená směrem vzhůru, ne směrem dolů a na těch odrazech jako lesklých povrchů to vlastně stačí. No, tohle trochu prozrazuje moji naprostou neschopnost zabývat se aktualitama, takže já jsem tuhle fotku umístil na Instagram v den, kdy vyhořel Notre Dame, což jsem samozřejmě nevěděl a až v momentě, kdy mi začaly chodit jako asi fakt jako desítky, ne-li stovky zpráv, jakože už to s tím cynismem trošku přeháním, tak jsem se podíval, co se stalo, jo. Je to teda klášter zničený zemětřesením v tom roce 1755 a dneska archeologický muzeum v tomhletom stavu a je to silný zážitek, to ze strany žena. Tady je to, co jsem trochu naznačoval, taková moje slabost pro nejmenší dům na nejdůležitějším místě. To je vlastně jako něco, co asi fakt je trvale neudržitelný, ale je to krásný. Jednou jsem si vyfotil takový krásný malý barokní dům v centru Prahy a takový známý architekt mi napsal, jo, to jsem rád, že jsi to fotil, tady ti posílám svůj projekt střešní nástavby na ten dům. Tak jsem říkal, děkuju, přesně to jsem si nepřál. Takže jasně, to se prostě stane, ale jako, je to skvělý, ne? Jako najednou prostě to místo, ten vzduch, jako nahoře ta terasa, tak... Novostavby na podobných principech, takže vlastně zase symetrie, je občas balkon průběžný, malý, docela dobře to tam vpadává. Další výhled nad dalším Miradouro nad vlakovým nádražím. Miluju tady ty skosený rohy, Barcelona je toho plná, v Lisabonu je toho taky docela dost. To znamená jako najednou větší sociální kontrola, umístěný tam ty balkony, kontakt s tou křižovatkou a tak. Tohle bylo schodiště, který vedlo od stanice metra Anjos směrem nahoru k místu, kde jsme bydleli, ale byla to zacházka, nebyla to nejkratší cesta a stejně jsme se naučili chodit tudy jenom kvůli tomu, že se nám to strašně líbilo. Takže nebylo to úplně jednoduchý to vít, tady už jsem ho fakt nosil na zádech vždycky. Ještě navíc, když uviděl to zábradlí, tak se vždycky chtěl sklouznout dolů, takže jsme šli vždycky nahoru, dolů. Ale to schodiště vyplňuje celou tu ulici a je plný těch stromů, že jo? Který přicházejí do blízkého kontaktu k těm domům a je to vlastně jako nádherný zážitek. Unikový schodiště, taky jako krásný věci. A tohle je jako zase běžná ulice u nás, tam, kde jsme bydleli. No a tady já jsem ročník 1979 a celá řada věcí, kterou jsem tam viděl v tom Lisabonu, tak mi připomněly moje dětství. A vlastně jsem se jako úplně teleportoval do nějakého roku 1986-87, kde jsme v podstatě neustále hráli nějaký sporty, do něčeho kopali, bouchali tenisákem o zeď, hráli hokejbal na parkovišti, ale vždycky to nebylo v žádných, že jo, specializovaných místech k tomu určených, ale vždycky to bylo někde, kde to bylo určené k něčemu jinému a my jsme zjistili, že se to dá bezvadně používat na to. Takže tady jsme na střeše garáží. Přesně tak, tamhle je plot s osnatým drátem, abyste nespadli dolů na policejní stanici a je to úplně bezvadný na to, abyste tam mohli hrát fotbal. A přesně na takovýchhle hřištích já jsem vyrůstal a vlastně do jistý míry si myslím, že to je důležitý, protože se naučíte hrát na naprosto nerovném povrchu, jo, pokaždý to skočí jinak, je to prostě jako nejlepší trenažér, co můžete mít. Když spadnete, tak si opravdu rozbijete koleno nebo rozříznete ostřep, jako vlastně taková nějaká jako určitá urbánní drsnost a není to prostě tady tato vyšlechtěná umělá tráva za plotem, a tak vlastně najednou jsem si pak fotil schválně, že
tak jsme v Lisabonu, spousta lidí si myslí, jak je to neuvěřitelně krásné město a my trávíme ten čas tady, jo? A protože to bylo nejblíž k toho, kde jsme bydleli, kde jsme si ten balon mohli vzít a mohli jsme spolu hrát. Jo? Ukážu vám, kdy to dostalo drobnou trhlinu, tady ten náš způsob hraní, ale tady to ještě bylo dobrý, tady to opravdu fungovalo, takhle Filip nesměle vyráží do kontaktu s místní partou, aby se k ním připojil a vždycky se mu to pak podařilo, no, ten balon jako opravdu spojuje. Trochu některé věci takhle přeskáču, protože vím, že nabíráme obrovské zpoždění a neukázal bych vám zdaleka všechno. U některých domů vždycky bych chtěl vidět jejich půdorysy, protože tomu prostě nevěřím, jak ty věci můžou fungovat, ale jako... Tohle byl kdysi krásný dům, dokud mu nezačali zasklívat loďie, taková jako běžná bolest, ale jako ještě to docela jde. No. Tady nás hodně bavilo hraní fotbalu, protože je to široká rampa do kopce a mě to chvíli trvalo, než jsem to pochopil a pak to bylo, že já jsem byl dole a Filip byl nahoře, takže já jsem běhal, že on v podstatě stál a vždycky, když ten balon kolem něho proletěl a on ho netrefil, tak se k němu zase vrátil. Že? Takže on taky chvíli mu to trvalo, než pochopil, že to je daleko výhodnější pozice a pak z ní odmítal odejít, jo? Ale dalo se to a bylo to fajn. Tohle je ta tržnice, kde takhle já si představuji tržnici a takhle by se mi líbila staroměstská tržnice. No. A s dětským koutkem, aby prostě se občas mohl někdo zabavit. Krásná konstrukce, železobetonová, je to čistý kruh a poblíž stanice metra Alameda. Některé ty únikové schodiště vždycky jsem prohlížel, jak jsem si říkal, možná radši uhořet. Jo. A vlastně, jako, myslím, že to je zajímavý jako dilema. Jo. Prostě ještě jednou uvidíte. Pět náměstí hádajících se dědečků. A takže vlastně, a tohle je tak jako lehký odpoledne, těch stolů bylo přesně 12, takže ta kapacita je 8:40, a ne všechny jsou obsazený, když se nesejdou, tak je to prázdný, ale jako minimálně fakt říkám stejný počet, jako vlastně stojí, sleduje, komentuje. A tohle mám vždycky hrozně rád, když na to narazím, tak mi připadá, že někdo přemýšlí, kdy vedle sebe dáváte dvě věci, které jsou podobné a jsou trošku jiný. A není to standard, jo, mockrát. Jako mockrát je standard, jsou tam dvě stejné věci. A tady najednou, jako to je pro toho menšího, to je pro toho většího, a ten menší sleduje toho většího a přemýšlí, jak to udělat příště taky tak. Jo. A prostě tak ty příklady táhnou. No. Jasně, první domlouvání a už se jde na to. Tady vidíme babičky, že jo. Že mají svůj stůl, no. Ty stromy a muře mají jednu takovou vlastnost, to je to, že dokážou vlastně jako zlepšit všechno. Kolem může být úplně neuvěřitelný bordel a vám to nevadí. Fontána, která byla taky důležitá pro nás v tom, že když dovnitř spadne auto, tak Filip dokáže došáhnout až na dno, dokáže si ho podat sám. No. Zase, co dokáže jeden strom. Jo. Taky klasifikovaný jako miradouro vedle kostela, ale mě víc zajímaly ty stromy právě tady a co dokážou udělat s tím místem toho výhledu. Tady vidíte zase ty jednotlivý světlíky do střech. Nevím, vždycky dokázal najít někoho, prostě kdo běží za ním a je podobně oblečený. To jsem zažil fakt několikrát. Tady, nevím, doufám, že se nikoho nedotknu, ale vlastně už se mi to stalo v Barceloně a tady se mi to potvrdilo znovu. Já jsem se stal absolutním fanouškem ramp. Kdybych byl dneska v nějaký pozici hlavního architekta, tak dávám rampy všude. Prostě bych to nenazýval bezbariérový přístup, ale místo pro hraní dětí. Jo. A prostě jakákoliv terénní nerovnost vás prostě vám poskytne 10 minut klidu. Jo, kdy najednou prostě potom jezdí auto z hora dolů, jo. Dá se běhat kolem dokola. A určitě to má i jiný účel a někomu to pomůže, ale úplně klíčový je, že se na tom dá hrát. Takže zábradlí taky dobrý, ale rampa lepší. Takhle přece, jako, jo, já znám ten technický detail s nevědomýma, ale zahrádka má vypadat takhle. Zahrádka vypadá, že židle stojí na zemi a že nestojí na nějaký dřevěný konstrukci, která je 20 cm nad terénem.
zase jeden strom, jo, který tu situaci pozmění. Tady jako vždycky mě bavilo zahlídnout strom z dálky, aniž bych viděl jeho kmen, kde v podstatě vidíte jenom tu korunu, která se vyklání nad to město. Pak přijdete blíž, jo, a díváte se, že a najednou ta věc sedí prostě u popelnic a tamhle u lavičky a ta paní prostě se tam cítí dobře u těch popelnic kvůli tomu stromu. Kdysi jsem viděl takovou analýzu amerických studentů ze Severní Karolíny a ty mi tvrdili, že v Severní Karolíně vlastně skoro nejsou žádný, že v Raleigh nejsou skoro žádný stromy. A já jsem jim říkal, jako moment, já jsem měl pocit, že jsou tady jako jenom stromy, jo? Jsme se tady včera prošli, to je takový duby, to jsem v životě nikdy neviděl. A oni říkali, no jo, ale ty jsou na soukromých pozemcích. Já jsem říkal, to jako, to se nepočítá. A oni říkali, no ne, ne, to jako není veřejný. Jež jasně, že se to počítá. Jo? To znamená, jako kdykoliv se ty věci z těch soukromých pozemků jako vyklánějí do těch veřejných, jako poskytují stín a tak dál, tak jsou pro to město strašně důležitý. Takže když město někdy nedokáže něco, tak to musí dokázat někdo jiný. To je přesně to, jo? Tady to hraní vlastně toho sportu v takovýchhle situacích, kdy rodiče tamhle jí v restauraci a u toho si kopou ty děcka a občas to vletí na ten stůl a tak, tak to je prostě něco, co já považuji za normální a vlastně mě mrzí, že to trošku zmizelo. Tamhle někdo leží na větrací šachtě z parkování, že jo, tak je to lepší než lavička. Další Miradouro. Nádherný dům, taková žehlička. To už jste viděli, tak tohle miluju. A rozměry velký různých lodží a balkónů jako vlastně nějakého jako přidaného venkovního prostoru. Je to vlastně nejlevnější prostor, ale hrozně zvyšuje hodnotu těch jednotlivých věcí. No, to jsou ty fotky, které moc neuvidíte většinou. A pro nás bylo důležité, že tam je rampa. Takže jako pravidelný naše místo. My jsme vlastně kolem jezdili autobusem a mockrát jsme museli vystoupit, i když jsme nepotřebovali. Protože tady nastávaly vždycky závody nahoru dolů. No, takže přístup na terasu, ale bohužel ten je není. Až se nám tam jednou podařilo proniknout. Jo, tamhle, si všimněte, že to nesedí na zemi. Jo, to je jako obrovská železobetonová deska vylehčená korkem, která se tady nedotýká země. S tím se architekt, myslím, hodně natrápil a tohle je pak prostě realita, jo, kdy vás k tomu nepustí. Tohle je takový nádherný prvek, možná, že to mám na lepší fotce. Jo. Primitivní, ale tady tyhle ty dlouhý kamenný lavice, jako vlastně po celý délce. To znamená nejenom na pár místech, ale jako opravdu. Důležitost uměleckého díla. A jedna věc, že jo, umístěná jako v celém tom prostoru, ale jako myslím dobře umístěná. A důležitost výtahu pro handicapovaný. A ten nehledáte. Jo. Ten opravdu všichni vědí, kde je. To je dost velký rozdíl. A bývalý, když se ještě podíváte na Google mapy, tak tohle je pod Alfamou, hnedka blízko katedrály Se a tam najdete takovýhle velký parkoviště. A dneska už to není parkoviště, ale je to podzemní parkoviště. A takže prostě přesně v tom místě, kde to parkoviště bylo, tak ho nechali a nad to umístili tuhle tu konstrukci od stejného architekta jako ten terminál, že Carlo de Grassa. A nahoře vlastně je to takovýhle náměstí s dětskýma hřištěma, s malým parkem, někde je to prorostlý stromama a je to prostě takovýhle svobodný místo. A co mě se strašně líbilo, jakým způsobem vstupujete dolů do toho podzemního parkoviště a vy tam vstupujete po schodišti ze 17. století, který už tam předtím bylo. A to znamená, a to byl prostě přístav s jednotlivýma takovýma malýma dokama a oni to obestavili kolem dokola, co mohli použít z toho původního, tak použili z toho původního a to nový to takhle obchází a vy, když jako takhle vstupujete dolů do té podzemní garáže, tak si říkáte, sakra, jako to je dobrý. Tohle je takový ikonický pohled. Tam jsem se pobavil tím, že je to přesto, že to je řeka, tak je tam příliv a odliv a lidi, kteří v Lisabonu párkrát byli, tak to vědí a když jste tam poprvé jako já, tak to nevíte, takže to pak časem zjistíte.
A tohle je asi nejširší přechod, který já jsem v životě viděl. A podle mě má tak zhruba 70 metrů na šířku, on pokračuje ještě. A takhle si třeba představuji já přechod přes magistrálu, jo, jako u muzea. Jo. Když teda, jestli tam ještě nějakou dobu má být, tak se podle mě přes ní ten přechod dá udělat. Jo. Elektrika, že jo, ale prostě může být zdrojem skvělé zábavy. A to, co se mi tam líbilo, a máme to vyzkoušený, fotbal se dá hrát opravdu všude a nikomu to nevadí. Jo, to je to, když zjišťujete, že ten příliv tam fakt je. Pozůstatky industrie, jo, tady zase běháme už po rampě, to je ten přístup nahoru, který je zavřený. A tohle, jako takhle. Takhle se ta věc ukazuje, když prostě chcete ukázat, že to je skvělý, jo? Takže je to ta nová architektura, která rámuje ty fantastické výhledy na to staré město. Já myslím, že to má ukazovat takhle. No. Zase zpátky na oblíbeném místě. A tady jsme vyrazili do Belému a to jenom jako jeden asi ze smyslů tady těchto přednášek je, že si myslím, že se s dětma dá bez problémů cestovat, ale má to nějaký konsekvence. Takže když jsme se jeli podívat na Belémskou věž, tak jsme přijeli sem, zasekli jsme se tady u těch stromů. Filipovi se ty stromy líbily, tam se díval na ptáčky a na zvířátka ve stromech. Pak ho nejvíc bavilo na ten strom vylézt, tak ty věži už jsme nešli. Že? Tak to jako nám stačil pohled odsud. No, to. A tohle je práce držitele Pritzkerovy ceny z Brazílie, který se jmenuje Paulo Mendes da Roca, vynikající brazilský architekt, který má lehce před 90, ale jeho poslední práce, jeden můj kamarád z Ameriky označil jako strukturální drama a myslím si, že to je jako správný postřeh. Tohle je auditorium jako od Karla Pragera, že jo, který jako volně pluje prostorem nad takovou složitou terénní situací a zatím je muzeum kočárů a a vlastně je to dehberoucí, jo, když si to zblízka prohlížíte, tak vůbec nechápete, jak některé ty věci drží pohromadě. Tohle je kontakt mezi ulicí, dole výborná zmrzlinárna Santýny a pak dole takovýhle jako anonymní gigantický prostory, který jako na fotbal pro nás dva, tři byly dobrý, ale jako jinak až tak úplně asi využití nemají. A pak, když se vydáte do toho druhého patra, což neudělá nikdo, tak to tam vypadá takhle, protože tam řížovina nahoře je skvělá, že jo, pro holuby a opravdu jako to odepíše jako celý tenhle ten prostor. Já jsem dneska dostal takový tweet, někdo mě tam označil, že dopravní podnik v Hradci Králové zveřejnil, že roční čištění terminálu v Hradci Králové stojí 14 milionů korun. Tak to je pro mě zajímavá informace. Já jsem tušil, že to bude dost, ale že to je tolik, to jsem nečekal. Takže ještě vám to ukážu taky na některých příkladech. Některý lidi to nezajímá při tom návrhu, jak se to pak provozuje, co se s tím děje, ale jako podle toho to pak vypadá. Tady byla rampa, takže to jako bylo dobrý. Tohle přesně jsou věci, kolem kterých bych asi prošel jako bez povšimnutí před pár lety. Dneska u nich trávíme půl hodinu vždycky. Tohle MAT, neboli Muzeum architektury a umění, práce Amandy Lévet, bývalý ženy Jana Kaplického. A je to taková jako radikální, razantní věc na nábřeží. V porovnání s některýma snahama u nás, jako bych řekl, že oni to opravdu do toho historického centra necpou. Takže jako najdou proto důležitý a významný místo, kde to má svůj smysl, ale nedávají to prostě do kontaktu s něčím, jako co prostě by to bylo jako složitý. A ten dům je podle mě bezvadný. Jako má některé provedení, které nejsou moc skvělý, ale má několik důležitých rolí. Jedna z jeho důležitých rolí je, že upravil ten veřejný prostor v okolí tak, abyste se mohli snadno dostat k té vodě, což na jiných místech není. A to nejdůležitější, on vlastně poskytuje stín. Takže on se vyklání do toho veřejného prostoru tak, aby vlastně vytvořil tohle a v tu chvíli najednou jako si tam lidi jdou sednout na schody a koukají se ven a na jiném místě na tom nábřeží to nedělají, protože to slunce je tam vysmaží. A zároveň, a tohle taky mám rád, tyhle ty vždycky rád fotím tyhle ty, jako z jednoho místa máte možnost zažít dvě různé atmosféry vedle sebe. Začal jsem si tomu pracovně říkat předek a zadek a že jako vlastně myslím, že je dobrý ukazovat obojí. Jo? A že taky jako dost často se soustředíme na tady tu pravou stranu a tohle už nikdy neuvidíte, ale jako bez toho to pak nejde. Jo? A
To stejné platí pro ty výhledy. Jo. Tím domem se dá projít jak dole, tak v prostředku, tak nahoře. Takže má, jako, myslím, že docela chytře zpracovaný takový trajektorie, kterýma můžete projít. Nově k němu vzniknul most, tak abyste se dostali přes venkovní železnici. A mně se na něm líbilo tohle vždycky, když vidím, že si někdo lehne nebo sedne na něco, co není určený k ležení a k sezení, tak myslím, že je napůl vyhráno. A tohle jsou pro mě takové důležité fotky, že někdo si myslí, že zajímavý výhled je na jednu stranu a někdo si myslí, že na druhou. Jo? A ten, kdo si myslí, že na druhou, tak je to prostě k dispozici jenom pro něj. To je citát Gertrudy Stein, nevím, jestli ho znáte. A ten citát zní, miluji výhled a ráda k němu sedím zády. To je správná výška zábradlí. Je to jako dostatečně jasný na to, že za to nemáte chodit a těm, kterým to jasný není, tak to poslouží. Vedle muzeum elektřiny v takové jako krásné průmyslové stavbě. Tak, tady už jsme v části, kde rampy jsou v podstatě ve městě, zase fantastické stromy, které dokážou proměnit v obyčejnou ulici. Když nespěcháte, což my nespěcháme při takovýchhle návštěvách, tak se můžete procházet prostě různýma čtvrťma městma. A jak jsem se tak trochu opřel do toho masového turismu, mě vlastně jako asi na něm nejvíc vadí ta rychlost. Jo? Že máte pocit, že musíte ty věci zvládnout, tak jich musíte vidět hodně a musíte je vidět v krátkém čase. Pamatuju si, jak jsem se bavil s dvojicí japonskou, která mě v Českém Krumlově říkala, jak se to tady jmenuje, prosím tě. A já jsem to pak pochopil, že prostě oni jsou na trase mezi Halštatem a Prahou a tohle je prostě krátká zastávka z autobusu, tak je to tam zajímavý, ale jedete dál, no. Zase ta práce s tou symetrií, jo, takže vlastně symetrický dům s asymetrickým vstupem, jo. Krásný ten neonový nápis, jo, zase z těch samostatných písmen. Tohle myslím práce mimořádně drzého developera, který vlastně odmítl respektovat jako jakýkoliv. Ale když třeba se vydáte do Barcelony, tak v Barceloně čtvrť, která se jmenuje Gracia a je nádherná v tom, že vlastně je plná takovýchhle domů, které už jsou dneska docela vysoký, ale jsou na původních půdorysných stopách těch malých domů. Že ta struktura je ochráněná, že jako nepodaří se vám koupit 4 domy a na 4 domech postavit jeden velký. Jo? Do výšky to vytáhnete, ale na malém půdorysu. To jsou prostě krásný domy, ne? No, jako zase symetrie, rámování oken a ta práce s tou střešní krajinou, s tím balkonem, s tím vykýřem. To jsou osobnosti. Tohle je prostě Miradouro z pohledu turisty, no, a Filip se tam hrabe v hlíně, já se dívám na něj a prostě ten náš život běží jako jiným tempem. A jedno takovéto tvrzení říká, že turista vidí to, co přijel vidět a cestovatel vidí to, co vidí. Tak my jsme se moc nepřipravovali a chodili jsme na různý místa. Tady jsme chodili opakovaně, protože těch obrázků vám pak asi tady ukážu víc, než by bylo zdrávo, ale tady konečně Filip objevil a říkal, že tam vypadá jako on, tak se tam na něho chodil dívat. Říkal, tam jsem přece já. To je ten běžný mobiliář, doplněný o ten zvláštní prvek toho mobiliáře pro kvarteto. Když si mi někdo řekl takovou větu, že jestli náhodou ta popularita těch veřejných prostorů v těchto městech není dána tím, že ty byty jsou strašný, a já bych řekl, že do jisté míry ano. Takže opravdu v takovémhle bytě, kde jsme byli, my ten čas trávit nechcete, jo? Tak jste venku. Tady. No, Santiago Calatrava. Ah, nádraží Oriente. Prostě věc, která vznikla kvůli Expu v roce 1998 a je jako asi desetinásobně předimenzovaná na to, co by mohla umět a potřebovala umět. A do jisté míry je to dneska ruina.
Co mě fascinuje, je jedna věc, a asi vás to nepřekvapí, ale prosím, zkuste to třeba udělat někteří z vás. Podívejte se do Instagramu a zkuste si vyhledat nádraží Oriente v Lisabonu. Asi bude jako Gar Oriente. A vlastně mě se udělalo až fyzicky zle z toho, jak pod tím hashtagem nebo pod tou lokalitou najdete stovky fotografií, na kterých to nádraží vypadá skvěle. Jak opravdu si někdo dá tu neuvěřitelnou práci, jako pár těch fotek je tam mimořádně vtipných, to vám dovysvětlím na pár svých postřezích, ale jako většinou, když prostě tam jedete za tím důležitým a významným, tak se snažíte ostatním ukázat, že to je důležitý a významný. Není, je to jako úplně neuvěřitelně odporná ruina, která jako dosloužila jako svýmu účelu už dávno. Má 1001 technický problém a jako je prožeraná na kus jako prostě všude, kde to jenom jde, protože prostě tohle udržovat opravdu nechcete. A jestli tam najdete jako nerozbitý kus skla, tak se musíte hodně snažit. A různý propojky, které sloužily na jednotlivý nástupiště, tak jsou dávno uzavřený a když tam někdo stejně chce jít, tak to prostě zhodí na zem a ostatní na to kašlou, skrz to roste plevel, protože to opravdu jako udržovat nedokážete. Tamhle to je rozbitý úplně kompletně. Do toho se vloží celá tato vrstva, kterou nikdy na těch krásných fotografiích tamhle to je fakt hromada šrotu, to není nic jiného. Jako nebrání to vůbec ničemu, prostě to slunce vás tam vypeče jak ve skleníku. Jako mně se dělalo zlé, jo, jako v podstatě. A pamatuju si, když jsem studoval architekturu a bylo mi 19 let a viděl jsem z toho ty fotky a připadalo mi to úžasný. Tohle jsou dva nástupy do následujícího nákupního centra a když jsem mluvil o těch krásných fotkách, tak jsem tam objevil fotografii člověka, jak si fotí takový selfiečko a říká jako úžasný jako most, který vás dostane jako prostě do toho nákupního centra a za ním je tady ta bariéra na té fotce. To si říkal hezky, tak aspoň se to dalo ofíznout tak, aby nebyla vidět, jo, ale že už jako to ani nevnímáte, jo? Že to prostě jako vymažete z té mentální mapy a myslíte si, že to je skvělý. Tak máme na takovýhle věci u nás zaděláno taky, jo? Takže myslím, že je dobrý o nich mluvit. Jo? Ta věc prosakuje úplně všude. Jo? Jako jestli tam jako někde jde neprosakuje, tak to opravdu... A tohle je pak ten záběr, který uděláte, když si trošku pohrajete jako s jasem a kontrastem a narovnáte to a ofíznete to, tak je to skvělá věc. Jo? Tak jako jasně, já si tu kritiku můžu zaměřit sám na sebe, jo? Protože jako člověk se snaží vidět hezký věci, snaží se estetizovat, snaží se, dělá si nějaký výřezy a nějaký formáty toho, aby prostě tam viděl něco zajímavého. Mimochodem, to je jako většinou důvod, proč cestujete, nechcete vidět hrozný věci, že jo? Chcete vidět něco zajímavého, něco hezčího, ale myslím si, že někdy je dobrý jako opravdu se na chvíli zastavit a říct si, na co se to sakra dívám. Jo? Tohle je Alvaro Siza, takový do jistý míry trochu opak, portugalský pavilon, stejné místo, jedna prohnutá železobetonová deska a je to v podstatě krytý náměstí, který sloužilo nějakému svýmu účelu tehdy v tom roce 98, ale tomu účelu může sloužit i dneska. Markéta neví, že pod tím neprší, ale jinak ostatní lidi to vědí, takže si ten deštník pak časem taky sundají a jako je to vlastně docela příjemné místo. Oceanárium od Serge Šermájeva, což je architekt, kterýho já fakt nemusím od té doby, co udělal ministerstvo financí v Paříži a vlastně zvenku mi to přijde hrozný a pak jste vevnitř a na všechno zapomenete, protože jako ty ryby jsou fajn. A tohle taky Carillo de Grassa, a stejný architekt, který už jsme viděli mockrát, pavilon vědomostí. Tady, když se na to pořádně podíváte, tak si říkáte, kde ty sloupy sakra jsou. Jo? A tady se Filipovi líbilo, že tam teče voda a dokola jsou rampy. Jo? Tohle ty děti umí, jo? Tam prostě na 100 metrech chybí jeden kus prkna a on ho najde. Jo? Ale úplně okamžitě a neomylně. Jo? Takže... A tady si prohlíží slavnou potom, že jo, tu nejošklivější rybu, mola, klíčová postava oceanária. Jo, jsou tam nádherné věci. No? Tak, předepjatá železobetonová deska. Jo? Voda, stromy, stín, tak a místo, kde jsme byli asi 6krát a asi se tomu dá zasvětit celá přednáška, a Kaluste Gulbenkian muzeum, a to je prostě neuvěřitelný. Takže je to úžasná hodnota v tom slova smyslu, že je to obrovský kus zahrady,
nádherně upravené zahrady, která je přístupná 7 dní v týdnu. Muzeum je přístupný 6 dní v týdnu. Každou neděli odpoledne zadarmo. Má úžasnou sbírku. Je to sbírka arménského miliardáře, který vydělal peníze na ropě z Blízkého východu, protože ji dokázal vlastně přivést do západní Evropy. A posledních 15-16 let svého života strávil v Lisabonu v hotelu a potom sbírku, kterou nazbíral, odkázal a je součástí vlastně tohoto místa. A to je časová kapsle přelomu 60. a 70. let. A já to projedu jako relativně rychle, ale vlastně asi třeba vás poprosím, že jestli se do Lisabonu vydáte, tak se tam zajděte podívat a věnujte tomu ten čas. A to znamená, jako klidně si na to vyčleníte den, jo, a protože to za to stojí. A tak drobný prvek nebezpečí, jo, to prostě je úžasný, na tom si vyhrajete hodně dlouho. A dům je sice zajímavý, ale želevičky jsou stokrát zajímavější, takže jako najednou ta architektura dělá rámec vlastně pro ty jednotlivý zvířata, takže my jsme chodili krmit kachny a ryby a proto jsme tam museli chodit pravidelně. Tohle je amfiteátr venku, který, když se nic neděje, tak vy tam sedíte, koukáte na mobil a zároveň to bylo místo Filipových prvních vystoupení před veřejností, protože to on okamžitě pochopí, že jo, kde je ta pozornost směřovaná. A potom vy vstoupíte dovnitř a zjistíte, že tam je nějaká část, která je muzeum, která má skvělý sbírky, ale kromě toho, že to je muzeum, tak jsou tam všechny další doplňující funkce, jako různý auditoria, knihovny, a konferenční sály, přednáškové místa a vy tím můžete volně procházet a nikdo vám nic neřekne. Jestli tohle jsem ještě nezmínil, tak to je strašně důležitá portugalská vlastnost, jakože se mi zdá, že to je takový jako otevřený a prostupný. Můžu to ilustrovat na některých dalších příkladech. A opravdu si vás do jisté míry nikdo nevšímá a vy procházíte kolem a díváte se na to, jak se tam pracuje se světlem, ze zelení, s těma atriema, s designem nábytku a prostě budete se mít na co dívat. Jo. Můžete se tam zajít na oběd. A vlastně, když si to jako prohlížíte, tak zjistíte, že ty jednotlivé stavby jsou jako docela drsné, brutální stavby, ale ta jejich kombinace s tou zahradou je a s tou přírodou a s těma kytkama je vlastně tak silná, že já jsem nenarazil na člověka, který by tam na místě jako vizuálně byl znechucený, jo? Že by si říkal nějaký blbej brutalismus, jo? To je jako nuda. Jo? A jo, mimochodem ty židle jsou vykonzolovaný ze zdí, jo? Jsou skládací. To jsou nádherné věci. No. No tak a co myslíte, že je tohle, že jo? No? Tak to se nelíbilo, no. Tak tam samozřejmě jsme na nějaké hranice narazili. No. To se vždycky se snažím něco vyfotit a tak pak zahlídnu na fotce letící auto, tak vždycky musím zvýšit pozornost. A tak, no, tak, a střechy, jako to je, prostě pro mě ráj na zemi. Tamhle Ferrari letí do že, pak, že neštěstí, Ferrari se nedá podat. A tady vlastně se mi strašně líbí ta kombinace s těma kytkama a tak, protože jako bez toho by to bylo nulový, ale s tím jako to je malý zábradlí, velký zábradlí. No a tohle já jsem poprvé viděl u Olafura Eliassona a myslel jsem si, že to je teda jeho nějaká originální myšlenka, ale tak jsem pochopil, že asi není, ale a je to skvělý. Jo? Jako prostě tady ten jednoduchý geometrický prvek, který má hloubku 5 cm, takže se do něho dá dobře namáčet auto, a tak to nám taky vydrželo dlouho a není tam jeden, je jich tam víc a vlastně to setkání těch materiálů a odrazů a světla, tak to je vlastně zábava. Vidíte, že Mini Cooper přeparkoval. Pohled z autobusu. Autobus slouží jako sociální služba pro lidi, kteří se špatně pohybují, aby se po městě dostali. To je jako fakt výborný. A vždycky ten pohled dolů jako vlastně na tu vodu, to dokáže proměnit tady. No a zase moje oblíbený téma. Mě vždycky, třeba, když jsem dával někam fotku z kostela na Vinohradech, a někdo mi psal, takže jako to je přístupný jenom pro vás nebo i pro někoho jiného. Tak jsem psal, jenom pro mě. Jako, co na to chcete říct? Jo? Všechno je přístupný pro všechny, ale musíte se snažit. No. Takže jako, když se dostatečně dlouze snažíte, tak se dostanete všude. No. Tak jsme se dostali i sem. A já jsem tady měl podobný pocit, jak na Malapartově vile, kdy vystupujete proti tomu nebi. A jasně, že
za chviličku vyběhnul nahoru a když běžel dolů, tak zakopnul, otřel si lokty a kolena a my jsme se nad tím pak hádali prostě další hodinu, jo, ale tohle jako stálo za to, no. Tak takhle to bylo zamýšlený, jak jsem vám ukazoval toho Kalatrávu, ta věc se zničí neuvěřitelně rychle, takže tady podle mě Portugalci vymysleli nový způsob, jak něco udržet v dobrém stavu a to je nikoho tam nepustit, jo. Pak to vydrží, jo. No a tohle, vzpomenete si na ten záběr z té střechy, jak tam byl takový ten válec na té střeše tamhle, že jo, vpravo. To je výstup z výtahu, jako nic zajímavého. Vlastně vystoupíte z výtahu a jste ještě v obklopení zdí, aby na vás nefoukalo. Tam prostě na to můžete koukat hodinu. Jo. A jako tohle je výstup prostě z výtahu. No. Krásný barvy, krásný zase symetrie, jedno okno, jedny dveře. Tady, jako co je hezký na městě, vždycky, že každý si tam najde svoje, takže já si tamhle fotím a tu markízu porostlou, jako která poskytuje stín a Filip už objevil kanál, ve kterém můžou jezdit auta ve vodě, jo? Takže prostě každý si našel to svoje. Nábřeží, který je do jisté míry pro mě jako nezajímavý, ta voda smrdí a je tam vedro a ujdete o kus dál a najednou se ocitnete tady a tohle je ráj na zemi, protože tady můžete hrát fotbal ve stínu. A můžete to kopat přes to a každý si najde způsob. Jo, tamhle je to schodiště, který jsem říkal, že radši uhořet. Zase vidíte, jak tamhle roste strom a nevíte odkud a pak přijdete za roh a začnete si to prohlížet. Tohle jsou schody, které vedou k částem divadla. Dole by u nás určitě byly nějaké řetízky, tam žádné řetízky nejsou, takže když chcete, tak se můžete vydat nahoru. Moc lidí to neudělá, ale vy, když chcete, tak můžete. Jo, dobrý vkus na auta, myslím, že to bude dobrý. Trh s knihama, kde neomylně měli jediný francouzský komiks, který čtu, takže jo, to bude dobrý. Stoupačky, to vždycky poznáte podle toho, že v téhle zemi nemrzne. Zase naše oblíbené místo, zase světlíky, zábradlí od Cízy, jak se mě někdo ptal, jestli je to pisoár, tak není. To je jako fakt pěkná práce. Tady jsme zpátky na náměstí, Rossio, symetrie i v metru, jako má to svůj význam. Tohle jsem pracovně nazýval únava materiálu, ale myslím, že to bylo jako chytře vymyšlený zakončení zábradlí, myslím, že to je správně. Nádherný dveře na rohu, jo, kde to je prostě radost pohledět. A zase to oblíbené schodiště. Co dokážou dva stromy s blbým parkovištěm? Zase naše oblíbené náměstí s kavárnou. A jo, pro mě takový měřítko cen v Portugalsku je jedno espresso. A jedno espresso, když stojí 1 euro, tak jste v turistické pasti. A správná cena je 50 centů. 50-60 centů je správná cena espressa. A opravdu tam, kde chodí turisté, tak tam to teda našincům napálí a stojí to euro. A to jako je taky podle mě docela zajímavý, že ten kontrast mezi těma věcma je třeba 2:1, ale není prostě 10:1. To prostě neexistuje. Michael Jackson. Tak to mám odkoukaný. Nedávno mi někdo psal, že miluje pláže a město, tak jestli má je do Barcelony nebo do Lisabonu, tak jsem říkal, že v Lisabonu žádný pláže nejsou. Tak to je pravda. V Lisabonu žádný pláže nejsou, to je až v jiném městě a jedete tam vlakem hodinu. Tady mám takovou sérii fotografií, tomu jsem se prostě jako nemohl ubránit, jo. Vlastně ta dvojice mi připadala prostě úžasná. Jo? To je prostě... Já vím, tak není to fér, ale jako prostě...
To je výhoda, když fotíte malý dítě a vlastně tak to nikomu nevadí, že jo? A vy si prostě hledáte nějaký svoje vlastní téma. No. Tady jsme vyprodukovali dvě dálnice dolů a tady ty jako nedá se tam moc koupat nikde, jo? To si znáte, prostě opravdu to jsou vlny jak dům a do toho nějaký proudy a zima a vítr a vypadá to jako nádherně, ale Markétě jsem vezl autem neoprén a stejně to nepomohlo, jo? Takže tady jenom bych chtěl zase taky ilustrovat, co dokáže výfes. Tohle jsou fakt dva dost hnusné hotely a tady ten záběr jako už zase tak hrozně nevypadá, jo? Zase zpátky a tady bohužel prostě Filip za 2 měsíce ovládl schopnost vyhodit balón rukou a kopnout ho vzduchem a to byl konec našeho hraní tady na střeše policejní stanice, no, takže dobrý, jako měl z toho velkou radost, ale já už tak velkou ne, no. Tohle je pro mě důležitý. Já jsem byl teďka na diplomkách AVU, nevím, jestli tady není někdo náhodou, ale asi ne. A oni si vybrali jako téma sport ve městě a měli tendenci ten sport, jako, že ho brali, že jako utlačovaný v tom městě, tak ho tak jako zvýraznit, postavit pro to novostavbu ze skla na Klárově, která má 3 patra, je vidět vlastně a prostě jakože ten sport se vrací zpátky a mně je strašně sympatický tohleto. A to je sportovní klub, který je vmáčknutý ve vnitrobloku, vy když to obcházíte dokolo, tak o tom v podstatě nevíte a jediný, jak se o tom dozvíte, je tato brána s tím logem a s tím znakem a je to tam už prostě 100 let a když dovnitř vstoupíte, tak zjistíte, že tam je hřiště, u toho je hospoda, u toho je šatna a je to naprosto jako normální přirozená součást toho města, ale nemusí prostě vám každý říkat, koukejte, tady je sport, jo? Prostě to každý ví, kdo to potřebuje použít a to je mi prostě strašně blízký. To je taky skvělý zakončení ulice, jako dá se tam odehrávat scéna z Titanicu každý večer, že jo? A to prostě bych to pronajímal takhle normálně. A do parku jsme vlastně moc nechodili až na některé výjimky, asi ukážu ještě jeden nebo dva, jako mě daleko sympatičtější byly vlastně ty jednotlivé malé náměstí, které jsou ale plný stromů, ale mají vlastně takovou velikost, která a jako vám úplně bohatě stačí. Tohle jsou úžasné domy, všechny ty balkóny přes roh, jo, jako vlastně ta vertikalita, a tady ty dva sousedi, to je prostě super. Voda, nahoře, mimochodem toho si musíme v Praze vážit, jak ty jednotlivý zelený kopce jsou vlastně pořád zelený. A taková hrana letné, ne, to je úplně parádní, to by se dalo zastavit jako skvělýma barákama, jo. A jako to, ten výhled na tu Prahu, to by se fakt prodávalo rychle. A, ale je dobrý, že to tak není a že ty věci jsou takhle chráněné a tady je to podobný. Nádraží vypadají vlastně všude stejně, to je taky zajímavý, železnice je prostě strašně silná. Tak, tohle se mi hrozně líbilo. To by byly dobrý odpadkový koše do Ačka do metra, ne? To, jako to má jako něco do sebe. Dětský hřiště, který byl zavřený pro opravu, což znamená, že na dveře dáte zámek, ale to žádný dítě nezastaví. Že? Síza a jeho bydlení s dlouhýma balkónama naprosto jasně okopírovaný jako od okolních baráků a jeho vstup skrz jeden strom a skvělý. A se skáču, tahle fotka taky se mi udělala, až pak jako o 20 minut později jsem si říkal, sakra, tam nejsou žádný auta. Zase bez těch stromů by ty ještě byly k ničemu. A tohle ukazuje tu určitou míru té otevřenosti. Tohle to je tramvaj, nebo taková ta jedna z těch lanovek a ona jezdí každých 15 minut a to znamená, že těch 15 minut je otevřená a nikdo v ní není. A šofér je někde jinde, zajde si na kafe nebo na záchod a vy máte 15 minut na to si tam sednout a můžete si točit volantem, když budete chtít. Jo? Krásné jako setkání, co? Šicího stroje a deštníku na operačním stole. Definice surrealismu. Je to Lisabon. Taky dobrý komín. Kostel zničený 1755, opravovaný, dostavovaný, rekonstruovaný až v 90. letech 20. století. Jako silná atmosféra. Tohle mám rád, ty kontakty mezi parterem a vrchem. U nás je to v obráceně, u nás je ten parter vždycky nejhorší. Že jo? By the wine, klenba z lahví od vína.
A tady už se čeká na průjezd tramvaje. Krásný. Bezvadná práce od Ajreš Mateuš. Filip vždycky říkal jednačka na ostrově. Jenom máme vlastně ty vlastně taková pergola železobetonová za účelem poskytnutí stínu, nic jiného. Tady to máte radost vždycky, že to má tu správnou šířku a není to širší, než by mělo být. Trh se prostě dělá na ulici, že jo, to je známý prostě ze světa, ale myslím, že tak to taky má být, takže každý úterý, každá sobota vytlačíte auta a máte trh. A pak ho zase nemáte. No. Elix Factory, to je holešovická tržnice za 5 let. Mně se tam nejvíc líbil ten kontakt s tím mostem. A dostal jsem dobrý tip, který jsem ale nevyužil. A až tam budete, tak se na to zajděte podívat. Je tam muzeum mostu 25. dubna a spočívá v tom, že vlastně takovou stavbou je obalený jeden ten pilíř, takže vy v tom muzeu si můžete zblízka prohlídnout ten pilíř toho mostu. Ale jo, je to fakt takhle, to bude v Holešovicích přesně takhle vypadat. Knihkupectví, kde je důležité, že jsou tam rampy. Pod Nuselákem, ne? Dobrý. Je, tamhle, jasně. Je možný si tam nahoru zajít na pivo, vlastně je to docela pěkný, ten výhled. Tohle mě vždycky si to říkám spíš obráceně, jako co vlastně dělám vevnitř, když nemusím. Jedenkrát jsem si udělal fotku, abych viděl, jak se tam nahoře tváří, když ho nesu. Opět Gulbenkianovo muzeum, úžasná sbírka. A tamhle nás přijeli navštívit kamarádi Petra a Zuzana Nacházelovi a kamarád Lukáš Brom, který má vždycky jako neuvěřitelný smysl pro humor, tak říkal, 7 let tam pracoval jako tajný agent v utajení a pak přijeli prostě Gebrionovi a odhalili ho. Takže. Ale jo, jinak vlastně kantýna v muzeu, že jo, kde běžně lidi chodí na oběd a tak a prostě strašně příjemný, jak to má být. A den otevřených dveří, hudba, a střídy, jako různý umělecký žánry uvnitř muzea. To už jste viděli moc krát. A vyhlídková taková železobetonová věž, na kterou není žádný přístup a je samozřejmě zakázaný na ní vstupovat. Takový to, tohle je Placa d'Ourique, normální takový přesně náměstí s mimořádnýma stromama, že jo. Najednou to všechno to zvládne, vždycky uprostřed je jeden ten kiosek, kde vám prodají kávu a něco k jídlu. A jste ve stínu, tamhle domeček pro želvy, aby mohli vylézt nahoru a to je prostě jako ráj na zemi, jo. Má to ten správný rozměr, abyste si mohli kde sednout, abyste mohli někoho potkat. Má obrovskou radost, že má ten bzučák, než přinesou jídlo. A odtud vede takováhle ulice. Na to se můžete dívat hodně dlouho. Tohle je park Estrela, ten je o něco větší. A to, jako, jakákoliv nerovnost kamenu je lepší než průleska. A na stromě se dá dobře sedět, to je také dobrá průleska. A jasně, že se tam musí prodávat kafe. Tady měl radost, že tam je tramvaj, že jo. Mini Cooper se parkoval. A já jsem se naučil jezdit na kole na garážích Filip v Decathlonu. To je prostě asi ten pokrok generací. Takže jsme museli chodit pravidelně do Decathlonu něco koupit a Filip jezdil na kole vždycky. A kolem dokola nikomu to nevadilo. A tamhle, já jsem to nevyhledával, ale vždycky jsem něco takového zahlídnul, tak jsem si to prohlídnul. To je bytovka nebo rodinný dům od dvojice Ajreš Mateuš. Vlastně formálně zapadá do toho okolí, ale je to jeden rodinný dům. Když dáte vyhledat Ajreš Mateuš Estrela, tak si můžete prohlídnout výkresy, je to dost neuvěřitelný.
Tohle nevím, jak se vymáhá, že se parkuje na jedné straně a na druhé nejsou sloupky. Mini Cooper zase trochu někde jinde. Vejde se tam vždycky dobře. No, sem jsme museli několikrát. No, taková dost jako blbá kavárna, která měla ale tady tohleto auto. Tak, potom jsme jednou odjeli na protější břeh do obce, která se jmenuje Montijo. A já jsem byl naprosto přesvědčený, častokrát se mi to stává, že to je taková ta obec, kterou si musím pořádně prohlídnout, protože už tam nikdy v životě nebudu. A nakonec jsme se tam za nějakou dobu vrátili a mi se prostě strašně líbil tenhle ten dům a tam bych si uměl představit, že trávím čas. Polívka a bifana. Bifana je kus vepřového masa v housce, dohromady za 3 euro. A tam prostě seděli dva lidi, kteří tam podle mě seděli už hodně dlouho a v zásadě se tam jako nic jiného nedělo. A jako vypadalo to jako naprostý konec světa. Je to prostě jenom lodí 40 minut od Lisabonu. Mimochodem taky to bylo v Barceloně. Jsme přišli do hospody s Filipem, podíval jsem se tam na fotbal a když jsem tam přišel o 5 dní později, tak stejný lidi ve stejném oblečení seděli na stejných místech a ptali se, jak se Filip má. Jo. Skvělý dům. Cesta prostě naprosto nezajímavá. Jo. Tady zase vidíte ty. Tohle, jako, asi pro někoho je to normální, ale pro mě to normální není. Jo. Tady a se mi vytrhnul z ruky a běžel tamhle a říkal, táto, táto, já se jdu podívat, jestli má pořád píchnutý kolo. Jo. A byli jsme tam po měsíci a půl. Jo. Že najednou to, co on má jako v tom kontaktu, jako opravdu před těma očima, jak má ještě čerstvý ten hard disk, tak se to do něho asi prostě propíše a takové věci si pak uvědomuje. No. To je paráda, ne? A vlastně jako přidaná takováhle venkovní konstrukce, která jako najednou zhodnocuje ten byt několikanásobně. Já jsem dneska nemám šanci vůbec to ukázat, ale domlouvali jsme se, že možná o prázdninách bychom ještě udělali jednu přednášku, která by se věnovala cestě tam a zpátky, protože my jsme cestou viděli docela dost věcí. A já jsem se třeba speciálně jel podívat na práci Lacaton Vassal, za kterou získali Mies van der Rohe Award v Bordeaux a je to v podstatě tohleto. Je to přidaná venkovní ocelová konstrukce k domům, která zvětšuje hodnotu panelových bytů. To byl výhled z našeho bydlení. Tak. Billboard v metru, jo? Tak jo, ale na co? Jo? Na Gulbenkianovo muzeum, tak to mi přijde v pořádku. Tohle je Estufa Fria, druhá botanická zahrada v Lisabonu. Absolutně doporučuju, je v centru, není moc vidět, je tak jako lehce schovaná pod terénem a v podstatě je to lehká ocelová konstrukce, jste venku, nejste vevnitř. A není to zasklený a je to jenom nahoře takový to rákosí, aby to trochu částečně stínilo a opravdu nikoho nevidíte, neslyšíte, nacházíte se pod terénem a pohybujete se v takovémhle prostředí a jako moc lidí tam nepotkáte. Vstupný bude taky kolem 2 euro nebo něco takového. Tohle je jedna z nejslavnějších prací, jedno z nejslavnějších architektů, Eduarda Souto Moury, za kterou, nebo tehdy se to spojilo s Pritzkerovou cenou. Je to v Kaškaj a mě to jako strašně zklamalo, protože do jisté míry je to krásný, ty stromy jsou nádherný, ale ty dvě pyramidy, které vidíte, tak jedna je knihkupectví a druhá je kavárna. A vlastně to muzeum se pak odehrává v jednopodlažní přízemní stavbě, který jako vlastně moc zajímavý není. A mně to přišlo zvláštní, možná jsem to prostě nepochopil, ale je mi to líto, když vlastně jako ten největší prostorový majstrštyk je použitý jako na takovou věc. No. Rohový okno je skvělý. Tamhle je muzeum majáků, taky od dvojice Ajreš Mateuš, v docela špatném stavu dneska. Jo, jsou tam taky mimořádné věci. A tohle je cesta do Sintry, a konkrétně do části, která se jmenuje Quinta Regaleria, což je takový romantický sen z začátku 20. století. Ale mě vlastně takové věci baví, protože se můžete projít těma zahradama, přesně najdete tam rozměry cest, které odpovídají tomu nejmenšímu a když je velký vedro, tak tam ten čas můžete trávit docela dobře. Jo, zase v Gulbenkianovo muzeum, nemusel tam ten schod být, ale je tam.
a opět na našem náměstí. A tady probíhá naše přesun z jednoho bytu do dalšího. A do posledního domu to byl tenhle ten. A tak jako takhle bych dokázal bydlet. No. Když je potřeba, tak z balkónu hodíte klíče a když se loučíte, tak si takhle máváte. A na korkovém křesle v metru jedete pak na letiště. Když se vracíte, tak klíče letí zpátky. Tady už Janek za náma na návštěvě, zase vykláníme se z okna kompletně stahovací dolů. A tady u našeho populárního místa v Montižu. A já tady mám ještě, nevím, jestli to dokážu spustit. A ještě jsem tady měl 10 fotek z cesty. Možná jo, vypadá to, že jo. Tak tohle je jenom takových pár záběrů. A jeden z nejkrásnějších bazénů, co jsem v životě kdy viděl, je opravdu plavecký bazén, umístěný do areálu, kde kdysi stávala taková ruina, je to poblíž rodinného domu. A nechci zabíhat do úplných podrobností, ale loni, nebo letos loni, letos možná na jaře. A tady byla ještě taková ta prezentace těch 6 filmů Homo Urbanus, jestli jste si to na to pamatujete, z 6 různých měst, vlastně kdy vždycky běžely ty 3 filmy zároveň od dvojice filmařů Beck a Lemoine. A já jsem pak strávil den tím, že jsem je provázel po Praze a když jsme to skončili, tak oni říkali, jestli chceš, tak přijď za náma na návštěvu. A tak jsme přijeli a cestou jsme se u nich stavili a to je tenhle ten dům. A je to tenhle ten bazén a tenhle ten dům, no. Tak dá se tomu potom věnovat větší prostor než teď. A tohle je ta práce Lacaton Vassal, tohle je od stejného architekta jako ten terminál a je to lávka pro pěší, která propojuje dvě čtvrti malý portugalský obce. Ta obec se jmenuje Covila a je to přišlo úplně úžasný. A tady jsme na Praia de Ursa s Jankem, kde jsme dojeli k Atlantiku. A že když jste vlastně takhle, tak myslím, že Atlantik musíte vidět. A potom jsme jeli zpátky 21 dní a to je zase jiný příběh a úplně jiný věci. Omlouvám se, trvalo to hodně dlouho a to je způsob, jakým já mluvím. A je to takovýhle monotónní, nezajímavý. A díky, že jste to vydrželi. A kdybyste se náhodou něco na něco chtěli zeptat, tak to určitě zkuste, ale fakt je pravděpodobný, že odpověď znát nebudu. A možná udělám jenom závěrečný takový rychlý zhrnutí. A já když jsem se vrátil, tak jsem pro Radio Wave udělal takový kulturní tip, že jsem říkal, že si myslím, že je důležitý někdy prostě na měsíc a půl opustit Českou republiku a podívat se do nějakého jiného místa. A použil jsem na to citát Gilberta Chestertona, který říkal, že pravý důvod cestování není cestovat a vidět cizí prostředí, ale ten pravý důvod cestování je vrátit se do vlastní země jako do cizí. A ono vám to dlouho nevydrží, ono vám to vydrží třeba jenom pár dní, ale pár dní máte takovou zostřenou pozornost na některé různé věci. A já vám řeknu, jako určitě existuje spousta věcí v Česku, které jsou daleko lepší než v Portugalsku, ale řeknu, mám jednu obráceně a ta obráceně, která mě vlastně do jisté míry šokovala, ale vznikla mi z toho srovnání, že jsem se jenom prošel po ulici na Národní třídě a viděl jsem jako naakumulovaný neuvěřitelný množství agresivity v jednotlivých lidech. Jo, když jsem se kohokoliv jenom dotknul, jenom jsem o něho zavadil, tak to vypadalo, že mi vyvraždí celou rodinu. A teď jsem se vlastně vracel z prostředí, kde jsem to za 2 měsíce nezažil. Ani náznakem. Jo. Jako, že by na mě někdo zatroubil, že by na mě někdo zařval, že by na mě někdo projevil nějaké emoce nebo něco takového. Jako všechno to bylo takové, jak v nějakém zpomaleném filmu, jako starým prostě 30-40 let. Ale strašně jsem si na to zvyknul a strašně mi to vyhovovalo. A bylo to neuvěřitelně příjemný. Vlastně, takže a teď už jsem zase, už jsem se zvykl, tak je to v pohodě, jo, ale a nebylo to příjemný teda ten začátek. Teď jsem to viděl teda naopak na Letné, že to jsem si říkal, že takový jako přátelský jako dav milých, sympatických lidí nikomu strach nenažené, ale to je jako zase jiný téma. A tak jo, díky.